Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký večer, vážení posluchači, vám všem, kteří jste si naladili Studio Helen, Svobodného vysílače CS, odkud dnes vysíláme hovory u Klábosnice a neb co týden vzal. Pořád, kde hlavní slovo mají argumenty pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz a otázky Vítka z Tapin Rádia. Oba jsou v tuto chvíli připojeni, jsou se mnou ve studiu, přeji tedy příjemný poslech a oba dva vítám. Ahoj Vítku. Vítám. Krásný páteční večer, Helenko, zdravím všechny, zdravím posluchače, přeju krásný páteční večer, doufám, že si s námi nebudete nudit, já jenom v rychlosti poděkuju za písničku, která je pro karanténu jako stvořená, nebudeme sedět doma, já nevím, jestli to byl tvůj záměr, Helenko, nebo jestli to byl omyl. Záměr, jo. Ano, řekla jsem si, nebudeme sedět doma, nebudeme pořád poslouchat, půjdeme mezi lidi. Fajn, super, tak tě zdravím všechny a ahoj VK. Ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím, všechny naše posluchače, všechny naše čtenáře. Chtěli jsme dneska začít trošku dřív, zase nám to nevyšlo, takže máme 16 minut po 7, takže já vás všechny zdravím a pustíme se do prvního tématu. Dávám do tobě, Vítku. Babišova vláda má problém. Buď v pondělí v České republice otevřou všechny obchody, hospody, živnosti a lidé se opět budou moci sdružovat, nesedět doma, anebo bude muset vláda tato omezení vyhlásit podle krizového zákona, čelit tak miliardovým požadavkům o náhrady a ušlý zisk všem živnostníkům, firem a podnikatelům za celou dobu nouzového stavu. Pražský soud pravomocně zrušil 4 nástroje současného nouzového stavu v České republice, řízené ministerstvem zdravotnictví podle zákona na ochraně zdraví. Vláda měla postupovat podle krizového zákona, který garantuje náhradu všem osobám dotčeným omezením výkonům vlastnického či jiného práva. Takže nejprve krizový zákon, potom když vláda zjistila, že by musela odškodňovat podle paragrafu 36 tohoto zákona vydáváním všech opatření, tak to jsme třeba měli v roce 2002 v rámci povodňových zákonů, respektive povodní, kdy zasedaly povodňové komise a v podstatě zpráva, tak se podle toho paragrafu v rámci krizového zákona odškodňovali lidé a tak dále. To znamená nejenom vláda, ale i třeba nižší orgány, samospráva a tak dále, místní. Tak když zjistili, že budou muset tady začít odškodňovat, tak honem hezky rychle převedli ta všechna opatření pod zákon o ochraně veřejného zdraví, pod kterým už odškodňovat nemusí. Takový hnusný podraz trik a fígl, který se zdá se nevyplatil, ale VK. Tak nevyplatil se, ale ono je to velice komplikované, je to mnohem komplikovanější, protože to má souvislost s tím posledním článkem, který vyšel asi před hodinou na Aeronetu. Já bych spíš začal úplně tím posledním, protože to má přímo souvislost s tímhletím tématem. My jsme byli do redakce upozorněni jedním naším čtenářem, zřejmě právník, co z toho jakoby vyplývalo, který nás upozornil na velmi zásadní článek na oficiálním webu České advokátní komory. Je tam uveřejněný přepis z Lidových novin z této středy ze strany číslo 2, kde v rozhovoru Ondřej Dostal, tedy advokát, který podal tuto žalobu na českou vládu, tak poskytl rozhovor Lidovým novinám. A mimo jiné je tam redakci Lidových novin uvedena ta zásadní věc, že v podstatě ta žaloba, tak jak byla podána panem Dostálem k Pražskému městskému soudu, tak včera ve čtvrtek měla spadnout pod stůl. Měla spadnout pod stůl, měla být označena za neprojednávatelnou, a to z toho titulu, že se vztahuje v podstatě k věci, která již nemá platnosti. To znamená, jsou to ty typické, já bych řekl, procesy, které dělají
teď momentálně v české vládě, že přijmou nějaké usnesení, které není vydáno vládou České republiky, ale ministerstvem zdravotnictví. Ono to má nějakou platnost a potom to rozhodnutí je ministrem zrušeno a přijato nějaké jiné. Jinými slovy, když se přijme nějaké rozhodnutí, nějaké usnesení a potom se zruší nebo se změní, už není možné jej žalovat. Takže ta žaloba měla spadnout pod stůl včera. Jenže, jak jsme byli upozorněni do redakce, proběhlo něco neuvěřitelného na pražském městském soudu. Soudce, který toto dostal na stůl, pan Štěpán Výborný, tak si tohoto samozřejmě všiml a z vlastní iniciativy upozornil žalobce Ondřeje Dostála, že v tomto stavu by to jaksi neprošlo a že v tomto stavu ta žaloba spadne pod stůl, tak vyzval žalobce Ondřeje Dostála, aby upravil tu žalobu a dal mu k tomu dokonce návod. Návod podle premisy ústavního soudu, podle judikatury, kterou si soudce vyhledal, a je to judikatura, která je v podstatě jakoby precedenčním nálezem z roku 2002 ve věci tehdejšího regulovaného nájemného, ale tehdy v podstatě vláda dělala to samé, že se snažila měněním jednotlivých usnesení a jednotlivých zákonů a jejich platnosti a účinnosti, respektive výnosu regulovaném nájemném, takzvaně se vyhýbat žaloba. Že nechá v platnosti nějaký výnos, nějakou dobu a než se to stihne dostat k soudu, tak se to zruší a nahradí jiným výnosem. To je sviňárnička samozřejmě, ale dělá se velmi často. A v podstatě ústavní soud v roce 2002 zjistil nebo vynesl judikát, že v těchto těch případech je možné žalovat zpětně na dobu, kdy dané usnesení bylo v účinnosti. To znamená tím, že je něco ukončeno a žaloba přijde poté, nezbavuje trestnosti zpětně. Protože se žaluje něco, co proběhlo v minulosti a tím, že to bylo ukončeno, se nezbavuje ona důsledkovost možnosti žaloby. Ale musí to být v žalobě takto uvedeno, že žaloba se vztahuje na událost, která porušovala zákon v minulosti od do. Pokud to není v návrhu žaloby, tak žaloba spadne pod stůl. A to znamená, že soudce přímo instruoval žalobce, jak musí upravit žalobu, aby včera ve čtvrtek nespadla pod stůl. No, dámy a pánové, víte, co to znamená? To je okamžik a situace, kdy zaniká nezávislost soudu a soud začíná spolupracovat s obžalobou. Soudce instruuje stranu žalující, jakým způsobem změnit text žaloby, aby žaloba u onoho dotyčného soudce nespadla pod stůl. Aby byla přijata, aby byla schválena. Dámy a pánové, to jsou procesní úkony, takzvané soudní koluze, která probíhala v Československu před rokem 89 mezi takzvanými lidovými soudci a prokurátory. Naprosto flagrant koluze soudní moci a strany žalující. A můžeme se na to dívat z jakýchkoliv pohledů. Je to nepřípustné v demokratické společnosti. Jenže znovu Česko snese absolutně lauter, ale opravdu všecko. A proč? Občané mají nedělní, knedlíkovou, perfektně vyladěnou rouškovou pohodu. Všichni mají v piči na lehátku. Všichni kompletně. Proto mohou tyto procesy v České republice probíhat. Oni to vědí. Lidé jsou totiž naprosto v mnoha ohledech naprosto lhostejní k věcem veřejným, rovná se k politice a k věcem, které jsou následně tedy s politikou spojené, jako je pronikání třeba politických zájmů do justice.
ovlivňování justice. A nejenom nějakými politickými vlivy, ale i neziskovými vlivy, dokonce zahraničními organizacemi, dokonce zahraničními nátlakovými think tanky. Třeba ze Spojených států, třeba jako je organizace Síly americká, lobbingová, která školí české soudce. Mluvili jsme o tom před 14 dny. A je to možné. Je to v pohodě podle českých zákonů, že cizí nátlakové think tanky mohou ideologicky a finančně i samozřejmě za finance z ciziny školit české soudce, takzvaně je kádrovat, profilovat. Je to možné, protože tak to bylo nastaveno po roce 90. To znamená, že takzvaně ten český soudce je tak vymodelovaný z té plastelíny, z toho modoritu, aby zkrátka byl formovatelný, aby byl ohebný. A když má tady ty parametry, když má tady ty schopnosti, tak potom podvádí odpovídající práci. To znamená, má zajištěný kariérní růst a postupně roste v systémech těch soudů a tak dále a tak dále. Problém je v tom, že v České republice existuje veřejná objednávka na likvidaci Andreje Babiše. To je každému jasné. On provedl z hlediska, řekněme, domusy, on naprosto zásadní věc minulý rok v únoru, kdy přijel do Jeruzaléma, přijel halachu, slib ochrany národa židů, dal si na hlavu kipach a tedy jarmulku a složil slib halachy u zdinářků, brány klamat se zapsal do knihy paměti a věčnosti, to znamená jeho jméno, je vyryto z druhé strany, z astrální roviny vlastně, že je ochráncem židovského národa. A tím vlastně se postavil ve válce mezi oběma skupinami na stranu tedy ochrany židovského národa. A to je vyhlášená válka do Musio, samozřejmě. Takže jestliže proti němu byly do roku 2019 vedeny nějaké útoky v čistě, řekněme třeba v politické rovině a řekněme v té mediální, tak nyní je to posíleno tím, že už proti němu jdou i procesy justiční moci, takzvané soudcokracie, když tak chcete. Tady ten výraz, myslím, poprvé použil asi Václav Klaus, tedy starší ex-prezident. Ale jestliže v okamžiku, kdy soudcové de facto radí obžaloby, jakým způsobem mají upravit svoji žalobu tak, aby takzvaně prošla, aby byla projednána u daného soudu a u daného soudce na jeho konkrétním stole, tak to je opravdu už hodně přes čáru. Možná, že je to úplně normální, nebo někomu to připadá úplně normální. Normální to rozhodně není. Tohle to kdyby proběhlo třeba ve Spojených státech, tak soudce je okamžitě zbaven svého taláru, protože to je koluze s jednou stranou sporu. Soudce nesmí přijít do koluzního sporu s jednou stranou. To znamená, musí být nestranný. Nemůže radit žalobě, vy máte špatně sepsanou žalobu, musíte si ji opravit tak a tak a tak podle daného precedentu z roku 2002, podle tohoto nálezu, aby vám to takzvaně u mě, jakožto u soudce prošlo, aby vám to nespadlo pod stůl. To neexistuje. Ten advokát zastupuje stranu žalující, případně, že je advokát současně i sám žalobce, tak zastupuje sám sebe, ale nemůže vlastně ten celý ten procesní úkon být ovlivňován do takové míry, že soudce bude přímo radit jedné ze stran, ať už je to strana žalovaná nebo žalující, jaké kroky a úkony má jedna z těchto stran učinit, aby takzvaně její požadavek byl splněn u soudu a aby bylo požadavku, respektive žalobě, aby bylo vyhověno. A já nikde nevidím žádný křik, že by média křičela,
že by Česká televize hned posílali své štáby se svými kameramanami a hned by řešili nějaké věci a hned by dělali velké reportáže o tom, jakým způsobem dochází k soudní koluzi mezi soudci a mezi jednotlivými advokáty, kteří podávají žalobu proti premiérovi České republiky, respektive proti jeho vládě a ještě více respektive proti usnesení ministerstva zdravotnictví. Na nějž tedy bylo rozhodování o omezování některých občanských práv z titulu nouzového stavu převedeno účelově, aby nemusely být vypláceny kompenzace těm zavřeným firmám a zavřeným obchodům a tak dále a tak dále. Proto znovu o tomhletom nelze ani nikde jako vyprávět někde v zahraničí a mluvit o tom, vyprávět přátelům a co se děje v České republice, protože by tomu neuvěřili. Řekli by, to je takový bordel, který patří někam do nějakého vtipného komiksového seriálu, do, já nevím, Monty Python, nebo do něčeho, kde se dobrého pití lidé zabaví nebo se v tom smějou, jak stupidní a debilní jsou některé procesy, které probíhají, že oni to není vtip, to jsou reálné procesy, které probíhají v České republice. Justice de facto prosazuje politickou agendu proti Andreji Babišovi. Radí advokátu, jak mají přepsat, předělat své žaloby, aby to nespadlo pod stůl. Vítku, co na to říkáš? No, je to hodně, hodně zajímavé právě i z toho pohledu, jakým způsobem stát versus jiné křídlo, jedno křídlo státní moci proti druhému křídlu státní moci organizuje tyto záležitosti a nějakým způsobem se nad tím ani nikdo vůbec nepozastavuje. Jo? Kdyby to byla třeba nějaká organizace přímo soukromá, která by do toho šla, tak by člověk ještě sice taky hodně přivíral nad tím oči nebo spíš otvíral ústa, ale v podstatě tady se řežou jedna mafie vůči druhé mafii a všechny v podstatě jsou financované plus minus ze státního eráru. Jo? Je to přesně tak, tady především jde o ty souvislosti, že ono nejde jenom o to, že soudci radí žalobcům, jak sepsat, respektive jak upravit žalobu, aby strana žalovaná takzvaně byla odsouzena, nebo respektive označena, že porušila zákon. Jde o mnoho dalších souvislostí, především v tom ohledu, jak je vůbec možné, že vláda, když jdeme zase na druhou stranu kritiky, jak je možné, že vláda dělá všechno pro to, aby teď v uvozovkách, anebo i bez uvozovek, ono jadrné slovo, takzvaně ojebala vlastní občany, ale jmenovitě vlastní podnikatele, vlastní živnostníky, na kterých přitom vláda je paradoxně závislá, že odvádějí všechny ty daně a ty odvody a všechny ty zálohy a já už nevím ani všechno, co všechny ty to, co oni mají odvádět podle toho, jako zase v jakém oboru podnikají, že jo, a ty spotřební daně a tak dále a tak dále. A tohleto v podstatě jako ukazuje, že je to někomu úplně jedno. A proč je to někomu úplně jedno? No je to jedno kvůli tomu, že ten proces vlastně toho koronaviru má zlikvidovat všechny ty malé podnikatele. Ty slabé, ty malé má úplně zlikvidovat, mají skončit, mají zkrachovat, mají zbankrotovat, mají vyčistit prostor. A všechny ty zkrachovalé večerky, všechny ty zkrachovalé malé obchody zmizí, sníží se konkurence a vydělají na tom, kdo? Velké, mohutné nadnárodní řetězce. Mohutná nákupní centra v rukách zahraničního kapitálu. Mohutné Hornbachy, mohutné UBI, mohutné všechny ty Mountfieldy, všechny tady ty
ty hobby markety, znamená nadnárodní koncerny, na tom vydělají obrovské peníze, protože se jim sníží, oni tomu říkají parazitní konkurence, dámy a pánové. No, to jako označení jako mají na těch školeních ti zástupci těch velkých nadnárodních podniků a oni tomu říkají parazitic competition, parazitní konkurence těm malým. Takže pokud máte malé podnikání, dámy a pánové, nějaké malé, zaměstnáváte zhruba tak do 5 až 25 lidí maximálně, znamená malé podnikání, tak jste paraziti pro nadnárodní řetězce. A Babišova vláda jde na ruku těmto nadnárodním řetězcům. Proto je cílem neustále prodlužovat ten výjimečný stav, který tam máte, aby těch soukromých společností, těch malých, padlo na hubu, na tršku co nejvíce. Tisíce živností. Úplně totálně, aby se nezvedly. Proto i Hamáček dělá všechno proto, aby to bylo prodlouženo na co nejdelší časový úsek, aby padlo co nejvíce podniků. Ale mluvíme o těch malých podnicích. Nepředstavujte si pod tím velké nějaké organizace typu Škoda Mladá Boleslav nebo ty velké koncerny, které patří do majetku nadnárodních matek, takzvaných, to je něco jiného. Mluvíme tady o těch obchodech, které jsou v podstatě jakoby po všech těch ulicích a ty obchody, když jdete po ulici, tak v domech, v těch činžovních máte dole, v přízemí máte obchody. To jsou všechno ti malí soukromníci, to znamená, to všechno jednoho dne bude zavřeno. Tohle to už vidíte konec konců i v Číně, je to vidět, jak ve velkých čínských městech ten fenomén už dorazil, už před mnoha lety, to nemá nic teď společného s koronavirovou krizi. Tam v posledních 10 letech úplně vymizely tyhle ty ulice, s těmito takzvaně, kromě takzvaného street foodu. Jo, to je pozor. Kromě street foodu, to znamená jídlo na ulici, jinak zmizelo úplně všechno. Všechno se přesunulo do těch nadnárodních nákupních center, protože abyste nebyli na omylu, i ta nákupní centra, která jsou v Číně, jsou v majetku nadnárodních struktur. To nejsou čínské majetku nějakých čínských podnikatelů, to má všechno původy majetkově v Londýně, v Paříži, v Abu Dhabi, ale teď mluvíme o největších čínských městech, aby někdo nežil v té představě, že Číňani teď vlastní svůj vlastní domácí produkt. No vůbec ne. Z Číny odcházejí takové obrovské peníze do ciziny a do Švýcarska, do takzvaných extrateritoriálních daňových destinací, že si to vůbec nedovedete představit. Čína totiž přebírá roli po Spojených státech. Stejně jako byly vyváděny všechny, řekněme, asety a majetkově bylo všechno převáděno, řekněme, ekonomicky ze Spojených států ven, to znamená všechny fabriky byly ze Spojených států přesunuty do Číny, tak ten proces teď v podstatě ekonomicky z pohledu financí se překlápí do Číny. Čína se stává de facto kopií Spojených států, to znamená, je teď ve chvíli, kdy se nachází v období růstu, posilování moci, postupně přebírá úlohu Spojených států, ale je to přebírání role onoho servanta, světového služebníka. Zatím je to servant, do 10-15 let to bude světový policajt číslo 1, Čína, jako jsou dnes Spojené státy. To znamená, ta světová moc se přenáší ze Spojených států do Číny. Ale znovu, neznamená to, že tu moc přebírá Čína. Pouze role služebníka, světového servanta se přenáší ze Spojených států do Číny. Moc zůstává stále ukotvená v Londýně, v Curychu, ve Švýcarsku, to znamená v rukách nosatého světového řádu. To jsou pořád ti stejní lidé. Potkáte je v New Yorku na 5. Avenue, kde oni jdou do těch
na ta jednání, jsou to ti samí lidé, které potkáte v Abu Dhabi, jsou to ti samí lidé, kteří takzvaně stojí za tím ekonomickým zázrakem průmyslovým v Shenzhenu, největší průmyslová oblast v Číně, to jádro čínského průmyslového zázraku. To znamená, tam všude zatím stojí takzvaný kapitál. Můžeme říkat židovský, můžeme říkat ročildovský. Ono na tom v podstatě ani nezáleží, protože to je vlastně jedno a to tež. A problém je v tom, že při těchto procesech, to znamená při přesouvání této moci, se tyto procesy přesouvají, nebo tento boj o moc se přesouvá i do takzvaných center kontroly a řízení, která jsou v podstatě v Evropě tři, pokud mluvíme tedy o těch hlavních kontrolních prostorech, které jsou kotveny dlouhodobě a s dlouhým jakoby časovým přesahem a horizontem. A to, ta hlavní centra, to je Švýcarsko samozřejmě, to je Zürich, je to Londýn a je to Praha, která jako v podstatě de facto převzala roli Vídně v roce 89 do značné míry. Vídeň byla jakousi dlouhodobě takovou jakoby náhražkou Prahy v dobách železné opony z mnoha důvodů, ale v okamžiku, kdy padla železná opona, tak všechny procesy se přesunuly z Vídně do Prahy, to znamená nad jámu Mahrálu. Oni tam jezdí, hned přijeli, proto i Otto von Habsburg hned v roce 90, hned byl v Praze a hned se tam klaněl na starém městě nad jámou a tak dále a tak dále. Měl u sebe i dnešního předsedu ODS Petra Fialu. To bylo na jinou diskuzi, ale zkrátka Praha je okultním centrem takzvaného světového židovstva, to znamená oné globalistické moci, to znamená okultní centrum. Zürich je bankovním centrem globalizace a Londýn je řídící centrem globalizace. Tenhle ten trojuhelník, to znamená Londýn, Zürich, Praha, vytváří trojuhelník a symbol Freemasonry, svobodného zednářstva. To je ten světový symbol. Proto najdete stejné symboly v Praze, nad Mahrálem, na Starém městě, jako najdete v Zürichu, jako najdete v Londýně, v City, i vlastně na těch budovách, v City těch bank, na těch základních kamenech, tam máte stejné symboly, jako máte na Starém městě, stejně jako máte v Zürichu, úplně stejné. Ale to by bylo zase taky na jednou diskuzi. Zkrátka, oni mají určité centra světového řízení a nedovolují, aby proces domu Sion byl jakkoliv narušen. Proto pro ně je naprosto klíčové zlikvidovat Andreje Babiše, který se upsal ochraně Jeruzaléma, tedy ochraně domu Jehova, nebo Jahve, nebo Jahva, jak chcete. To znamená, on se postavil na jednu stranu do války s domem Sion. Proto mu jde po krku už i česká justice. A proto v mnoha ohledech je ta válka teď přenesená i do oné soudní roviny. Proto i jednotliví soudci mají instrukce. Kdykoliv něco přijde proti Babišovi, je třeba tomu pomoci. V rámci zednářských rytů. To je ten zásadní informační signál. To znamená, vy nechodíte do těch zednářských loží tak, abyste si tam jenom tak jako sedli. Dostáváte úkoly, abyste pomáhali, tak se oni tomu říkají jako naší věci. Italové potom mají taky název, naše věc, Cosa Nostra, naše věc. A víte, že to je souvislost, to je název skupiny italské mafie, naše věc, Cosa Nostra. No a přesně takhle funguje světové zednářstvo. To znamená, oni
koncepty řízení jsou momentálně v onom válečném stavu, to znamená, že kdykoliv se něco objeví proti Andreji Babišovi, má to být proti němu použito. Mnoho z těch konceptů se neuchytí, protože jsou to jenom takové jakoby pokusné výstřely, které nemají šanci na uchycení se. Někdy je to i třeba jakoby aktivita některých elévů, to znamená čerstvě přijatých členů zednářských lóží, kteří nemají ještě zkušenost, to znamená, chtějí se takzvaně dobře zapsat. To znamená, on je zaritovaný, řekne se, on je zaritovaný jako elév, to znamená, je nový, chce se ukázat a chce být osvěcen na vyšší stupeň, to znamená, aby se dostal na druhý stupeň, chce to získat takzvaně rychle a chce tedy prokázat, že si zaslouží členství v daném order, to znamená v daném řádu. A tady u těch elévů probíhají chyby velmi často, to znamená, nebo nedomyšlenosti, nedotaženosti, nemají zkušenosti, nemají světlo, ještě takzvaně nečerpají z Hrešavu temnou energii, aby viděli třeba procesy, které teprve se odehrajou v rámci iterace, což je schopnost vlastně lidí na těch vysokých procesech nebo vysokých stupních zasvěcení, kdy vlastně jejich a frekvence je už tak vysoká, že mají vypnuté mnohé filtry v mozku, že vidí třeba za horizont události, časové události, to znamená vidí třeba 5 minut dopředu, co se stane, 10 minut. To znamená prolomí horizont události. Tito lidé dokážou takzvaně se přenést. A proto disponují obrovskou mocí, proto nikdo se nemůže těmto vysokostupňovým zednářům vůbec postavit. Oni vidí to, co uděláte ještě předtím, než to uděláte, proto oni jsou, nemůžete se jim dostat takzvaně jako byl. Kdybyste chtěli, nedokážete to. Protože oni dokážou vlastně v rámci těch iterací všechny tady ty procesy vidět. Minimálně je vnímat. Ne, že by je viděli fyzicky, ale dokážou je vycítit. A tohleto zkrátka proti Babišovi znovu se ukazuje, že on tam přijel minulý rok do toho Jeruzaléma, protože cítil, že už nemůže sedět na dvou židlí. Ono to bylo logické. Ten tlak na Čapí hnízdo byl minulý rok, počátkem roku 2019, už strašně velký. Bylo třeba postavit se na jednu stranu a on se postavil, to znamená na stranu Jahve, a tedy složil slib Halachy u zdinářku. No ale tím samozřejmě se otevřeně postavil tedy na jednu stranu a tohle to jsou pouze důsledky, o kterých teď vlastně momentálně mluvíme. Důsledky jsou tak skandální, že přímo soudce zkrátka aktivisticky řekne, pane advokáte, vy to musíte upravit tady takto a takto, takto a takto. Já jsem vám tady našel precedentní judikaturu z roku 2002, tady jsem zjistil, že když to uděláte takhle, tak to projde a bude to v pořádku a my to schválíme a my zkrátka odsoudíme českou vládu, že porušila zákon. Musíte to udělat takhle, takhle to musíte přepsat a takhle to udělejte a takhle. Já samozřejmě nevím až takhle hluboko do toho, jestli někdo prostě je členem, se stal třeba nedávno členem nějakého zednářského ritu, nebo se stal členem něčeho, nebo je to čistý altruismus, nebo je to naivita, nebo je to dobrá vůle posunout třeba něco, co někdo spatřuje jako dobrou věc, ale je to nesprávné, samozřejmě, protože žádný soud a žádný soudce nemůže instruovat advokáty, jak mají přepisovat znění svých žalob, aby to takzvaně prošlo. To je naprosto nevídané, je to neslýchané a jenom se můžeme dohadovat, jestli něco zatím je někde nějaký rit, někde nějaký slib, někde nějaké členství, někde něco, ale jednoznačně víme, že to je proti Andreji Babišovi, protože zkrátka v okamžiku, kdy jste pod čepcem, tak jste ve válce s těmi, kteří jsou pod zástě. A obráce. A tím je to dané, dámy a pán. Já vím, že pro nové posluchače, nebo čerstvé posluchače, nebo nedávné posluchače našich pořadů, jsou to trošku
souvislosti nebo informace nepochopitelné, ale pokud budete studovat, budete číst třeba ty moje články a budete se o to zajímat, tak pochopíte, že zkrátka v téhleté chvíli Andrej Babiš dělá nějaké kroky, které následně jsou tedy posuzovány jako, že nejdou příliš k duhu obyčejným gojům, to znamená těm živnostníkům, ti jsou na tom jakoby tratení, protože asi nedostanou žádné kompenzace za to, že měli více jak měsíc a půl jak ještě dlouho zavřené obchody, zatímco po celou dobu nadnárodní řetězce rýžovali neskutečné zisky všechny ty nadnárodní supermarkety, nadnárodní řetězce. Přestože byly zákazy vycházení, tak rýžovali neskutečné výnosy, které okamžitě vyvedly do zahraničí České republiky, ale malí podnikatelé otevřeno mít nesměli a nesmějí do dneška. Prý se to má změnit od pondělí, že některé vybrané mají otevřít, některé obchody do 2,5 tisíce metrů čtverečních prodejní plochy, znamená, jako se to bude vztahovat skoro na většinu těch provozů. No ale zkrátka je to skoro 2 měsíce, skoro nebo měsíc a půl, že to budeme počítat, měsíc a půl byly zkrátka ty obchody zavřený a podle toho, jak to bude omezené, tak tam nebudou asi moci chodit davy lidí, bude to ještě jako nějak omezovaný početně, kolik lidí bude moci vstoupit a nikdo jim žádnou kompenzaci nedá. To znamená, za ten měsíc a půl všechny ty privilegované obchody, které mohly být otevřeno, tak se napakovaly, jako kdyby byly patery nebo šestery Vánoce za sebou. Se napakovaly na české peněžence, českých občanů, kteří neměli jinou možnost, než jí nakupovat do těch jmenovaných, vybraných, privilegovaných nadnárodních řetězců a nikam jinam. Dámy a pánové, a tomu se říká nosaté právo. To znamená, máte právo podnikat v době krize jenom ti, kteří jsou nadnárodní. Ti největší globální hráči. Globalizace jako proces do musio. To znamená, znovu, naivita je omluvitelná u lidí, kteří ve chvíli, kdy dojdou nějakému poznání, tak se poučí. Pokud někdo dojde poznání a nepoučí se a zůstává dále v onom stavu oné knedlíkové nedělní pohody, no tak už to není naivita, je to tupost. A jestli něco horšího než naivní občan, tak je to tupý občan. A pokud bychom měli nějakým způsobem hodnotit ochotu lidí nějakým způsobem něco změnit na svém životním prostoru, tak ta ochota je někde limitně ohraničená, někde v rámci té vlastní existence. A když budeme říkat tedy, že aby to bylo tedy aspoň trochu pozitivní, tak v rámci vnitřního kruhu, to znamená v rámci prvního kruhu rodiny, to znamená aspoň tam tedy mít nějakou tu snahu o nějaké posilování těch struktur a těch vazeb. Ale ta rodina de facto nevznikne tím, že ji uzavřete doma v době koronavirové krize. Ono uzavření nevytvoří nebo neposílí ty svazky. To je obrovská chyba, to je obrovský omyl. Naopak, při tomhletom násilném uzavření vznikají ponorkové nemoci a ta rodina místo toho, aby se stmelovala někde při společných výletech, které byly zakázány úmyslně samozřejmě, tak místo, aby se ta rodina stmelila, tak se začne nenávidět ještě více mezi sebou. Jo? To znamená stres, matka, otec. Hrozí jim, že podnik zavře, protože jsou zavřené všechny tady ty provozy,
otec třeba živnostník neví, jak jestli vůbec přežije, znamená nervozita, stres, teď se to přenáší na ty děti v té rodině, taky nemůžou nikam, takže to není proces posilování rodinných vazeb, to je proces oné destrukce, vytváření oněch ponorkových nemocí v rámci vlastně těch izolací společenských. A vy si myslíte, že tohleto někdo někde vzniklo v hlavách nějakých nějakých lidí, kteří prostě chtějí nějaké vaše dobro? To je proces. Teď byla velká otázka, a to byl dotaz, a hovořilo se o tom, protože byly rozhovory a tohleto tady na německé televizi, a ptali se, a tam byla ženská, a ona se ptala, to bylo jenom mimochodem, ale ona se ptala, že jako by zajímalo, ptala se toho hygienika hlavního, a kolik teda jako je tenhle ten rok chřipkových onemocnění. Neptala se na koronavirus. Jo? Ptala se na chřipková onemocnění. Kolik tenhle ten rok je v Německu chřipkových onemocnění? A hygienik úplně vypadnul z kontextu. Začal drmolit, matlat, patlat, úplně vypadnul. A to já k tomu přichystám asi video, ale znovu se ukázalo, že dámy a pánové, tady něco nehraje. On jí na to neodpověděl. Vůbec. Nebyl schopný. Ono by se totiž ukázalo, že ti lidé vlastně neumírají na koronavirus, ale na chřipku. Pouze tu chřipku jinak pojmenovali, dámy a pánové. Slyšeli jste teď někdy o chřipce v České republice? Jestli vůbec existuje, nebo odešla, vzala si balíček na záda, nebo patůžek a odešla z povrchu planety. To znamená, že co se to vlastně hraje tady s náma za hru v celé Evropě? Kde teda je teď chřipka? To jako ten koronavirus tu chřipku nahradil? To znamená, chřipka utekla, vzala nohy na ramena a teď už jenom funguje jenom koronavirus? Nebo jak je to? Proto znovu, dámy a pánové, ve chvíli, kdy se v době koronaviru takzvaně vyhlašuje ochrana obyvatelstva, která má tu podobu, že všichni musí zavřít svoje krámy, jenom velké nadnárodní řetězce mohou zůstat otevřené, tak to znamená jenom jednu jedinou věc. Nejedná se o žádnou nemoc, nejedná se o žádný syndrom, žádný virus, žádného zabijáka. Jedná se pouze o procesní nástroj nasunování nového světového řádu, likvidace malých podnikatelů a posilování nadnárodních řetězců v rukách nadnárodních globálních firem, které se chtěly pořádně a brutálně napakovat na zavřené parazitické konkurence. Parazitní konkurence. Pořádně se napakovat. A ještě ten stát si bude kvůli tomu muset půjčit. To je to největší chucpe. Takže znovu tady je třeba si uvědomit jednu zásadní věc, že brutální průběhy chřipek, kdy na chřipku umírají každý rok desítky tisíc lidí v Evropě, to znamená, nikdo o tom nehovoří, nikdo o tom nemluví, nikdo kvůli tomu neuzavíral hranice v minulosti, nikdo kvůli tomu nechával lidi doma, děti doma, nezavíral všechno, ne. Ale najednou prý někde unikne nějaký virus, který tedy zabije starší lidi, stejně jako chřipka. Chřipka dělá úplně to samé. Zabíjí hlavně lidi nad 80 let. A stejně jako koronavirus, tedy tento koronavirus, SARS-CoV-2, tak i ta chřipka má stejnou smrtnost.
stejný profil smrtnosti. Nejvíce lidí nad 80 let, lidí nad 70 let o trochu méně, nad 60 ještě o trochu méně, a když je to pod 60, tak tam už je to zanedbatelné. To znamená, ta smrtnost je úplně stejná u té chřipky. Takže co se to zase jako s námi jako hraje prostě za nějakou zvláštní podivnou hru? Já se znovu zeptám. Kolik znáte okolo sebe mrtvých lidí, kteří zemřeli na koronavirus? Za A. A za B. Kolik lidí onemocnělo tak těžce koronavirem, že byli převezeni do nemocnice? A za C, kolik lidí znáte ve svém okolí, kteří onemocněli koronavirem a probíhalo to u nich normálním způsobem jako normální chřipka. No a za D, jestli znáte někoho s koronavirem, kdo měl průběh úplně bezpříznakový. No a je vás hodně, to znamená, rozhlédněte se okolo sebe, vyšlete signály, poptejte se, zjistěte ve svém okolí, běžte se podívat do svých nemocnic, ve svých městech, jestli jsou skutečně narvané k prasknutí, anebo tam není noha. A poptejte se těch zdravotních sester a těch doktorů, a kolik máte těch nemocných lidí na ARu nebo na JIPce, a kolik jich tam je, a kolik jste ošetřili. To znamená, dívejte se, sledujte, a zjistíte strašnou věc, že ty nemocnice jsou prázdné, že ta pár lidí někde mělo koronavirus a tak dále a tak dále. To znamená, znovu, kdyby se jednalo o virus, který je skutečně fatálním zabijákem, tak to rozhodně tomu nezabrání roušky a žádné respirátory, ale především by nebyly otevřeny naprosto žádné obchody. Nic. Všechno by bylo zalígrované, všechno by bylo zavřené, byly by zabarikádované dveře, okna by byla zabarikádovaná, jako při moru, nikdo by nevycházel a jediné, co by pobíhalo na ulicích, by byly nějací divocí psy, kteří by tam běhali volně, protože nikdo by neměl ani starost se o ta zvířata starat. To by byla ona apokalypsa. Naprosto nikdo na ulici. Ale takhle zkrátka koronavirus vůbec neprobíhá. Vůbec ne. Je tam vysoká úmrtnost u starých lidí, postupně se to snižuje, ale je to zkrátka v souladu s tím, jakým způsobem zabíjí chřipka. Už dlouhé dekády a dlouhá staletí, to znamená stejná smrtnost, stejné profily. Nejvíce u starších lidí a potom se to snižuje směrem dolů. Co se týče těch takzvaně silně zasažených oblastí, to znamená tam, kde se vykopávají ty za přítomnosti médií a za přítomnosti kamer, ty takzvaně masové hroby, tam je mnoho nesrovnalostí, protože všechny ty rakve mají stejnou délku, mají stejnou velikost, což je samozřejmě nesmysl, protože lidé mají různou délku, různý vzrůst. Když se podíváte do každého obchodu, já vím, že tam nikdo nechodí na nákupy jako do supermarketu, ale když přijdete do pohřební služby, tak tam mají samozřejmě vystavené rakve a mají tam od každého druhu pět velikostí. Minimálně pět. To znamená na různé výšky. Jo, těch zemřelých různé výšky, to znamená, kdo má 180 cm, 200 cm, 160, 140, to znamená, jo, aby se zbytečně nedávala velká rakev, která je dražší, aby ten zákazník nepřiplácel velkou rakev na malé tělo, takže takhle je to vlastně udělané, ale při těch hromadných hrobech zkrátka pokud by se dělali takzvané rakve jedné velikosti, tak by se dělaly absolutně největší. Jo, ty dvoumetrové by se dělaly. Problém je v tom, že jak ukázalo to video z Hartova ostrova v New Yorku, jsme publikovali na Aeronetu před dvěma týdny, tak velikost těch všech těch rakví je 160 cm na délku, dámy a pánové.
A to posláš 160. jako přesně na dálku 20 cm víc míň, jo? To bylo to na Infowars. Na Infowars. Jo. 160 cm. Všechny. A dámy a pánové, to je málo na dospělé lidi. To znamená, v těch rakvích buď vůbec nikdo nebyl pohřbený, nebo tam byly děti pohřbené. To je tragédie. To by potom ukazovalo skutečně na ty informace o takzvaném zátahu na kabalu, to znamená, že byly rozbity pedofilní gengy v New Yorku v rámci té kauzy Pizzagate. A to by potom znamenalo, že COVID-19 je cover-up. Je to zástěrka něčeho. Ale nemůžeme vydávat tyhle ty rezultáty, protože, pozor, ve Spojených státech probíhají jiné procesy momentálně než v Evropě. Tam je to dál. Tam je to mnohem dál a navíc tam mají centrum jak Deep State, tak tam mají i centrum jejich, řekněme, systému světové globalizace a mají tam vlastní takzvanou, nebo řekněme, kabalistické kruhy a tak dále. Konec konců ona podivná bizarní smrt Jeffreyho Epsteina, který údajně spáchal sebevraždu v cele, kde zrovna selhala kamera dozorová, že došlo k výpadku. V Americe si z toho dělají srandu, že nejstřeženější osoba ve Spojených státech v oné době vypadla kamera a on v té chvíli, když vypadla kamera, to znamená přenos, záznam, tak on se tam oběsil prý údajně. To znamená, ten pedofilní skandál Jeffreyho Epsteina je přímo souvislý možná teď s tím, co probíhá právě v New Yorku na Hartově ostrově. Zakrývání stop po mrtvých dětech. Zneužit. Oni možná zjistili, kolik stovek, tisíc jich bylo v tom ringu, v tom kruhu okolo Epstein. Tisíce a tisíce zneužívaných dětí, které, když jsou zneužity, jsou podříznuty a jejich orgány tělesné jsou prodány na černém trhu pro transplantaci. Zbytky těch těl jsou potom narvány do 160 cm rakví a pohřbeny pod uvozovkami příběhem o koronaviru. A jsou naskládány v Hartově ostrově do země. To znamená, Jeffrey Epstein a současná kauza, řekněme, toho pohřbívání, podivného pohřbívání, může mít propojení. To znamená, to nemusí být jenom onen trošku mi to připadá jako někdy, jako hodně do důsledku neprobrané, jako jo, ty podzemní základny a tak dále a tak dále. To jsou samozřejmě informace čerpané z Above Majestic a z těch dalších souvislostí, ale tohle to neprobíhalo v podzemí. Jeffrey Epstein měl vlastní nemovitosti a měl v celých Spojených státech a nejen ve Spojených státech, ale měl ve Skotsku, ve Velké Británii, na pozemcích dokonce královské rodiny. Tam probíhaly s princem Edwardem, tam měli vlastně nějaké pronajaté pozemky ve Skotsku a ještě i v jižním Walesu. Ale tohle to všechno to, co probíhá de facto okolo koronaviru, tak rozhodně není tak, jak se nám to vykládá. To ani náhodou. Protože jestliže hlavní epidemiolog neví, kolik tady v Německu je nemocných a zemřelých na tedy tuto sezónu na obyčejnou, prachobyčejnou sprostou chřipku, nedokáže na to odpovědět, ale jinak ví úplně všechno o koronaviru. To vyprávěl, mu jenom jela pryč. Tak něco není v pořádku, dámy a pánové. Něco se hraje proti nám. Nějaká obrovská habaďůra. To znamená, že v téhleté chvíli, v téhle situaci, jestliže
se odhalí i v minulosti, tedy se vracím teď k Jeffreymu Epsteinovi, že ví příliš mnoho informací na vysoce postavené lidi v americkém deep state a má takzvané garance a pojistky na ty lidi. Má určitě, jako byl konec konců archiv Františka Mrázka. To znamená, tyhle lidi mají pojistku na ty lidi, že když půjdu sedět já, tak všechno tohleto, co víme na tebe a víme na tady ty lidi, půjde ven spolu s námi. To znamená, oni ho nemohli nechat odsoudit, oni ho museli nechat v uvozovkách zemřít, ale on nezemřel. Oni ho nezabili. Zkrátka selhala kamera, potom tam narafičili cizí tělo, to jsme přinesli ten článek na Aeronetu, onoho realitního herce, kuchaře, který vlastně dělal reality show, k tomu zemřel rok dříve a jeho tělo bylo v chlaďáku po dobu jednoho roku. A zkrátka odvezli Epsteina do bezpečí. Oficiálně je mrtvý. Ale museli ho zkrátka extrahovat, provést extrakci, dostat ho z vězení, oficiálně ho nechat zemřít, kauza uzavřená, nezabývejte se tím, konec, zhasněte, odejděte, už se o to nezajímej. No a přesně takhle to skončilo. Jenže byla by chyba si myslet, že tím, že nechají někoho zemřít, jako, že tím to končí. Ne. Po Epsteinově ringu, po tom kruhu, po tom spolčení, zbyla spousta obětí. Protože to nebyly jenom, řekněme, společnice nebo dívky, které jako dobrovolně, ač nezletilé, tak dobrovolně za nějakou úplatu poskytovali sexuální potěšení zestárlým členům šlechtických rodů, politikům z kongresu a tak dále. Pozor, pozor, to byl brutální omyl. To byly jenom některé, které jako, takzvaně si neměli problém. Mnoho těch nezletilých zkrátka bylo uneseno, bylo koupeno na černém trhu, bylo odvezeno, zmizelo a bylo zneužito. No a po nějakém čase se jich zbavili. Ne desítky, ne stovky, ale tisíce. Tisíce a tisíce a tisíce těl, která někde byla, a teď je potřeba se jich nějak zbavit. Pod nějakou premisu. Něčeho. Opravdu, to jsou souvislosti, kdy ten králík zaleze příliš hluboko do nory. A vy, když se odvážíte se tam podívat, co se tam nachází, tak to nevydýcháte, to nedáte. To se pozvrací. Co se nachází. To znamená, v těch kruzích těch klubů Bohemian Grove, všech těch zednářských loží, v takzvaných tajných spolcích, v různých klubech a tak dále a tak dále. A znovu, je třeba jako si tady uvědomit, že mnoho těch lidí, kteří v podstatě mají o tady tom nějaké ty informace, tak samozřejmě jsou zasvěcení do těchto souvislostí, ale v mnoha ohledech oni nikdy o tom nebudou někde hovořit, protože by samozřejmě vystavili riziku svoji vlastní rodinu i sami sebe. To znamená, že těhleti lidé zkrátka jsou někomu povinováni. A když se podíváte na ta videa na tom Hartově ostrově, jak oni tam lehce zvedají ty rakve, až jednou rukou je tam srovnávají, tam zvedávají jednou rukou, se tam podívejte. Jednou rukou ta rakev leží na zemi a on ji takhle jednou rukou nadzvedne, aby ji trošku urovnal a jednou rukou ji potom dá dolů. Úplně lehonce jednou rukou. Proboha, řekněte mi, jak někdo může zvednout tělo dospělého člověka, který má třeba 90 kg nebo metrák, takhle jednou rukou zvednout rakev. V těch 160 cm rakvích jsou nějaké zůstatky nějakých zbytků těch těl,
z největší pravděpodobnosti. Jo, zbytky těl, které nešlo transplantovat, to znamená, oni třeba těm dětem vezmou ledviny, nějakou jinou část těla, nebo třeba i srdce, nějaká srdeční transplantace, nebo krev, jenom třeba krev, jenom krev, protože to byly vlastně informace z těch uniklých e-mailů Johna Podesty, že to, co je zajímá, je krev, dětská krev, protože působí, že omlazuje. Proto to vůbec nemusí jít o transplantace, jenom čistě o tu krev. Jenom o tu dětskou krev, která prodlužuje život. Oni tomu říkají elixír mládí. Že to je dětská krev, smíchaná s kysličníkem uhličitým v nějakém poměru. Ten kysličník tam, já nevím, co tam má za úkol, jako dělat, ale to je právě z těch e-mailů uniklých z Pizzagate. A ono to omlazuje. To znamená, ti bankéři a všichni ti Rothschildové se potom můžou dožívat těch 90 let a 105 let a 108 let. Zkrátka ta dětská krev, když jí pravidelně dvakrát týdně si vedou transfuze, dvakrát týdně, tak jim prodlužuje ten život. Víte, jaká spotřeba těch dětí musí být celosvětově? Dámy a pánové, o tom se mi ani nechce mluvit. Ale zkrátka... Svět, ve kterém žijeme, není rovný. Je ten oficiální, který si myslíme, že existuje, a potom je ten druhý, ten skrytý, temný a ten skutečný. Ten skutečný, ten těsivý, ten, který se nedá ani popsat. Proto někdy je opravdu třeba když mluvíme o těchto souvislostech, to znamená, mluvíme o tom, že existuje nějaká válka mezi domem Sion a domem Jehova nebo Žáhve, tak, nebo Žehova, to je jedno, jak budete nazývat, když budete používat staroslovenský název, tak je to pořád. Ale pokud se někdo postaví na jednu ze stran této války, tak v podstatě tím oblékne barvu, buď červenou nebo modrou, a druhá strana proti němu začne útočit na všech ovládaných prioritách. To znamená, jednou z těch ovládaných priorit je samozřejmě justice. No a z tohoto důvodu Andrej Babiš, nevím, jestli vůbec tuší. Já netuším, jestli on tuší. Když přijal tedy Halachu, tak co vlastně na sebe přivolal. Nevím, jestli on vůbec jako má tady nějaké ty souvislosti a znalosti. To jenom se můžeme dohadovat. Každopádně ve chvíli, kdy padají pod stůl žaloby na Babišovu vládu, nebo v jiných souvislostech padají žaloby, v jiných souvislostech, tak padají pod stůl. Ale jakmile jdou přímo proti Babišovu ministrovi, to znamená proti ministrovi zdravotnictví, tak najednou někdo vystartuje, dokonce je to soudce, a hned radí danému advokátovi, jak má upravit text žaloby, tak, aby to zkrátka prošlo, aby to klaplo a aby to nespadlo pod stůl. No a tím je to dané. To znamená, součást téhleté vlastně nebo po naučení z celého tohoto eposu ohledně pravomocí, to znamená, jak jsou vyhlašovány různá omezení, jestli podle krizového zákona nebo podle zákona o ochraně veřejného zdraví, tak de facto to je jenom takový ten povrch té informační roviny, to znamená, lidé si říkají, nebo lidé reagují pouze na to, co takzvaně vidí, co přímo vidí na té obrazovce, co jim z toho vyplývá. Jenže už nevidí to, co se nachází zatím. To znamená, že když přijde nějaká žaloba a nějaký rozsudek někde nějakého soudu, takže se k tomu rozsudku došlo nějakým zvláštním způsobem, kdy soudce radil žalobci, jakým způsobem má přepsat vlastní žalobu, aby to takzvaně prošlo, aby to klaplo. A to, tomu se říká takzvaně posunout věc k výsledku.
posunování věcí. Když soudce něco posune někam ve prospěch něčeho, tak většinou to není z nějakého altruismu, ale je to nějaký úkol. A nebo nějaký projev v nějaké službě. To už je jedno. To se můžeme jenom dohadovat. Každopádně není normální, nikde v žádné demokratické společnosti nemůže a nesmí být normální, aby soudce radil žalobě, jak má přepsat a doplnit svoji žalobu takovým způsobem, aby byla schválena, aby bylo možné žalovanou stranu podle ní odsoudit a aby naopak nespadla pod stůl. To zkrátka ve skutečně a opravdu a do důsledku demokratické společnosti s opravdu a doopravdy nezávislými soudy nikdy není možné. Tohle to, že se to děje, znamená, že po 30 letech i v České republice, i v českých soudech, zkrátka se od roku 89, jak se zdá, nezměnilo vůbec nic. Stejně jako v roku 89, soudci společně s prokurátory, tedy mezi tím přejmenovanými na státní zástupce, a z žalobci ladí své noty, ladí obžaloby, aby takzvaně strana žalovaná byla odsouzena. V tomto případě vláda České republiky, respektive ministerstvo zdravotnictví, které podle tohoto rozsudku nemělo právo, respektive vyhlašovala ministerská rozhodnutí o omezení pohybu osob a zavření obchodů nezákonným způsobem na místo použití krizového zákona. To znamená, tohle to nemůže být tolerováno, nesmí to být tolerováno a ty důsledky jsou samozřejmě strašlivé, protože asi se shodneme na tom, že válka proti Babišovi je nekonečnou sérií kampaní, do které se teď zjevně připojují už i jednotliví soudci, kteří tomu napomáhají. Jenže na straně druhé třeba říct, že Babišova vláda si za to může sama, že dokonce provádí kroky, které naopak mají české živnostníky znevýhodnit v té koronavirové krizi ve srovnání s nadnárodními řetězci, které mohly mít otevřeno, které rýžovaly neskutečné peníze. Takže já bych to takhle ukončil, tady to první téma, předal bych ti slovo, Vítku, no a pustíme se do dalšího tématu. No. Přestávku si dávat nebudeme, i když jako bychom si mohli, ale nedáme, dáme to do 9:00 a potom si dáme nějaký 10 minut přestávku. To si dáme, přesně, delší pauzu si dáme do té 9:00, už by to na mě mělo cenu dávat si pauzu. Já jenom k tomu tématu VK, co jsi zmínil, nebo co jsi říkal, o čem jsi mluvil v rámci velkých obchodů, otevřených a malých a malinkatých obchodů, obchůdků drobných živnostníků, malých podnikatelů zavřených. Pokud náhodou nevíte, jací pánové zastupují drobné živnostníky a malé podnikatele, já vám teď řeknu jména osob nového poradního orgánu vlády, takzvaného NERVu. A hned nám bude jasné, proč velcí giganti převálcují drobné živnostníky, malinké krámky zavřené, velké řetězce otevřené. To je prostě katastrofa. Dobře, poslouchejte. Tomáš Salomon, generální ředitel a předseda představenstva Česká spořitelna, Jan Juchelka, generální ředitel a předseda představenstva Komerční banka, Miroslav Singer, pro boha, hlavní ekonom, generální CE Holding, bývalý guvernér ČNB, všichni známe, Vladimír Dlouhý, další věc, prezident hospodářské komory ČR, dříve Goldman Sachs, všichni víme, Jan Švejnár, další známá kapitola, ředitel Centra pro globální hospodářskou politiku, Kolumbijská univerzita v New Yorku, Štěpán Jurajda, profesor CERG IE, člen Rady pro výzkum, vývoj a inovace, Daniel Beneš, klasika, předseda představenstva a generální ředitel ČES AS, Bohdan Vojnár, člen představenstva Škoda Auto, Petr Jonák, ředitel vnějších vztahů Coca-Cola, Miroslav Zámečník, nezávislý ekonom, bývalý zástupce České republiky ve Světové bance,
Lukáš Kovanda, hlavní ekonom Czech Fund, Tomáš Sedláček, to je takový ten salonní ekonom, ekonom ČSOB, tuším, někde snad přednáší na vysoké škole, Daniel Prokop, sociolog PAQ, pak PAQ Research, nebo PAQ Research, Fakulta sociálních věd Univerzity Karlovy, Jakub Haverland, další známý, zakladatel, generální ředitel Rockaway Capital, ten podporoval dokonce Jiřího Babiše Drahoše, jako prezidentského kandidáta, posílal snad 100 nebo 200 tisíc, nebo kolik mu poslal na účet. A poslední Ladislav Bartoníček, předseda dozorčí rady O2, Czech Republic. Takže kde jsou ti zástupci těch malých živnostníků, drobných podnikatelů nebo odborů třeba? Žádní tam nejsou, to jsou všechno velcí giganti, nadnárodní koncerny anebo české, absolutně ty největší korporace, takže ty radí nervu, ti radí vládě o tom, jaké opatření má zavádět v souvislosti s podporou živnostníků a podnikatelů, to je něco neuvěřitelného. Samozřejmě, protože ta rada vlastně, ten nerv vlastně de facto řekl vládě, vy to musíte udělat takto, takto, vy musíte ty velké nadnárodní řetězce nechat otevřené, my tam máme své zájmy, to musí zůstat otevřené, najděte si nějaké zdůvodnění, proč to tak může, nebo musí zůstat otevřené, lidem to takzvaně navěsíte na nosy, to jsou ty bulíky klasické, jo, s tou visačkou a oni to, lidi to vezmou takzvaně, nějak jim to zdůvodníte, ale tak to musí zůstat. To znamená, česká vláda to neudělala, jako to udělali v Číně, kde zavřeli úplně komplet všechny obchody. Ty velké, ty největší řetězce, všechno bylo zavřené. A lidi mohli chodit pouze v časových slotech. Naopak do místních malých obchodů. Ještě, to je úplně prostě jak u blbejch na dvorku, když startují motorku. To je přesně ten přístup. Prostě v té Číně to udělali přesně obráceně než včera. Tam zavřeli všechna velká, mohutná nadnárodní centra a nechali otevřené ty malé obchody. Kvůli tomu, že se tam nekumuluje příliš mnoho lidí. Z toho důvodu. Pro Boha. Proč to udělali v České republice obráceně? Zavřeli všechny malé a nechali velká obchodní centra. No proč? No protože nosaté právo. To znamená nadnárodní řetězce, které mají napojení na nadnárodní kapitál, rozumějí dům Sion, rozumějí bankovní systém, rozumějí dům Rothschild, ti jsou nedotknutelní. I kdyby v České republice řádil Dýmějový mor, virus Lassa, Marburg, nejhorší, já nevím, pravé neštovice, prostě všechny ty nejhorší viry a bakterie, které si dovedete představit, kdyby řádili od východu na západ a z severu na jih, tak přesto budou tady ty provozovny nadnárodní řetězců otevřené. To vám garantuju. Budou otevřené, aby mohli generovat peníze. Zisk. To znamená, tím je to dané. A jako vytvoříte nějaký poradní sbor, vytvoříte nějaký poradní orgán vlády, jako je NERF, jako jsou řady dalších. A co vám ti poradci tam řeknou? No ti vám neřeknou, upřednostněte malé živnostníčky a tyhle ty malé obchody a večerky a všechny ty kadeřnice a malé prodavače prostě a nějakých těch párků v rohlíku a tak dále. Ne, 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 to všechno zavřete, všechno to zavřete kompletně. Nechte jenom ty velké řetězce, který my jako nadnárodní organizace, nadnárodní kolosy máme ve svém portfoliu. Jo? To znamená, nechte to otevřet. Jenom ty velké. A proto oni to nechtějí prodlužovat ten nouzový stav aspoň ještě o těch 14. Jak říká Hamáček, ještě do toho 25. května, ještě. Proč? No, protože za těch 25 dnů se zase protočí a vytočí na peněženkách českých daňových, nechci říkat koho, dalších zhruba 200 miliard korun se vytočí za 25 dnů. Zrovna jsem si přečetl, že za 25 dnů od 1. 25. května utrží české nadnárodní řetězce potravinové 200 miliard korun. Normálně by utržili 80. Jo? Normálně 80. Ale kvůli tomu, že nemají konkurenci, 200.
200, až dokonce až 250. To jsou neskutečné peníze. Kápete? No hlavně, že si lidé šijou roušky, ne? Na vlastní náklady. To je důležité. Já opravdu se někdy na to dívám tak, jako že konceptuální gramotnost obyvatelstva obecně, teď myslím evropského, ne konkrétně českého, ale obecně, naprosto tragická katastrofa. Protože to není jenom v České republice, to je i tady a znovu všechno se jako ukazuje, že je velmi těžké lidi probouzet do reality. To znamená ukazovat jim nebo nabízet jim tu červenou pilulku, tu Matrixu a ukazovat jim ten hnusnej reálnej svět. Ten hnusnej. Protože když se proberete z tohoto virtuálního světa, to znamená toho mediálně narativovaného, abych tak řekl, a do toho skutečného, pravého, kde se děti porcují na náhradní součástky, kde se z dětí vysává veškerá krev, aby staří lidé a bankéři mohli žít o pár měsíců déle. Jejich těla se potom zahrabávají v nějakých prostě krátkých rakvích někde prostě do hlíny, jakože někde prostě nějaký virus a tak dále, tak dále. Potom jdete do nemocnic, které jsou prázdné, kde nejsou žádní pacienti, pro Boha. Tak najednou prostě jako zjistíte, že žijete v iluzi, v nepravé realitě. No a to je ta modrá pilulka. To je ta modrá pilule a proto mnoho lidí chce radši tu červenou a chtějí vidět ten skutečný svět. Ten v té skutečné iteraci, nebo i když i s těma iteracama je to problém, protože jedna z iterací je, když spíte, váš mozek se přeladí do jiného prostoru, tak se nacházíte okamžitě v jiné iteraci a nemuseli jste kvůli tomu se dostávat, já nevím, do nějakého jiného časoprostoru, ale zkrátka těch iteračních fází, těch iteračních cyklů je hned několik, jsou paralelně vedle sebe a každý z nich má jiné zákony, fyzikální, systémové a tohle právě jenom ukazuje na to, že ono se říká, že dejte si pozor, jako, co si přejete. Jo, to je to přísloví. Dejte si pozor na to, co si přejete. Mnoho lidí vlastně by chtělo jako prohlédnout někam za nějaký obzor, za nějaký horizont, vidět někde nějaké věci, vidět nějaké souvislosti. Když jenom nahlédnete jedním okem, tak potom vidíte ty informace, ty souvislosti, třeba právě v tom filmu Above Majestic, co se dělá vlastně s dětma. I když, jak říkám, to je plytký film v mnoha ohledech, protože tam je spousta věcí, tam chybí. Například o tom, že vlastně z dětí se vysává krev už dlouhou dobu. Elity používají vlastně dětskou krev pro prodlužování svého života, protože prodlužuje v podstatě jako geneticky, pomáhá vlastně buňkám se revitalizovat vlastně z přínosu onoho oxidu uhličitého. Tak to trochu jako působí jako bizarně, jako něco, co je naprosto neuvěřitelného, že to se ani nemůže stát, to se nemůže dít, to by s tím světem bylo něco zlého, něco špatného. No a to je právě ono, že ten svět zkrátka není takovej, jak ho vnímáme. Vnímáme ho skrze tu modrou tabletu. To znamená tu iluzi. Ale když lidé čtou ty tuté knihy, když sledují procesy okolo sebe, když začínají získávat konceptuální vědomí, tak jim začne ta červená tableta problikávat. To znamená, najednou začnou chápat některé souvislosti a začnou vlastně si všímat věcí, které asi běžnému člověku uniknou. Ale pro nás jako je důležité hlavně tedy na alternativě lidi nevyděsit. Jak říkal František Mrázek, nejhorší je smrt z vyděšení. To bylo jeho přísloví.
Já myslím, že to je naprosto dokonalý, protože to je přesně ono. Dost lidí třeba, já nevím, má nějakou představu o vlastním životě, to znamená nějaká kariéra, potom nějaké stáří, nějaké děti a tak dále, tak dále. To znamená, v tomto konceptu je to uschované, ukotvené, ale to je v podstatě jenom ten facelift. To je něco to, co je vlastně jakoby viditelné v rámci té nepravé, falešné reality. Ta skutečná realita je dokonce by se dalo říct, že je nedefinovatelná, je nevyslovitelná. A to z toho důvodu, že ti, kteří rozhodují o procesech řízení a mají smrtelné tělo, to znamená stárnou, nemají ony prodloužené telomery, což tedy byla souvislost potom těch představitelů syndikátu, kterých se to netýká, ale vyvolený národ nemá mezi nimi své zástupce, oni totiž jsou jenom správci této planety, Progos, tedy vyvolený národ, a z tohoto důvodu oni nahrazují svoji nedokonalost zkrátka různými elixíry, které vycházejí především z vatikánského Armínu, který má sbírku starých alchymických spisů od alchymistů ze starověku, ze středověku, z Egypta, návody na zpomalení stárnutí buněk. A právě tohleto je s tou dětskou krví, to je právě z Egypta. To je Kamulech. Kamulech. Kamulech byla v dobách faraonu v podstatě metoda, jak prodloužit život faraonovi. Kamulech bylo, když vlastně napojili, měli takové ty poměrně brutální. Když si představíte, jak máte rákos, to znamená rákosový stonek, tak Egypťané vzali mladé vlastně výhonky rákosu a provrtali je v podstatě takovým udělátkem, takovou špičkou v podstatě a napíchli žílu. To byly, jakoby, dalo by se říct, prastaré nebo ve starověku koncept podobný dnešním takzvaným kanilám. To znamená, když vám v nemocnici zapojí kanilu, tak to bylo něco podobného. A vpouštěli v podstatě z takové nádoby skrze tady tu rákosovou kanilu do krve nachytanou krev v uvozovkách obětovaných dětí. Čím mladší, tím lepší. No a v podstatě mělo to takový ten efekt, kdy oni velice záhy zjistili, nebo to byl poznatek, který měli staří Egypťané, že krev je zvláštní. A to z toho důvodu, že některá krev člověka takzvaně osvěží, to znamená dá mu energii, dá mu životní sílu, ale jiná krev od jiného člověka ho zapije. No, protože oni tenkrát nevěděli nic o krevních skupinách. No a proto oni vlastně dělali jedinou tu věc, že vlastně vybírali v podstatě stejnou rodovou krevní linii a ti faraoni de facto měli vlastně takové ty testy, ty zkušební, takové ty nádobky, do kterého vlastně, když dali tu krev, tak ona, když se srazila, to znamená vytvořila ten flek, tak to znamenalo, že to je nekompatibilní, to znamená, že vznikne hemofilitická reakce a to by toho faraona zabilo. Takže oni v podstatě věděli nebo měli nějaké tušení o tom, co jsou to krevní skupiny, ale nedokázali je určovat samozřejmě, ale pomocí tady toho testu vlastně jakoby dokázali nějakým způsobem odhadnout, jestli může ta krev být použita k oblazení nebo ne. A tohle to všechno má kabala načerpané právě z Egypta. Tohle. No a tady ty znalosti samozřejmě byly umístěny v Alexandrijské knihovně, která, jak jistě víte, byla zničena
vyhořela. Ale mnoho těch informací se podařilo zachránit a ty se nacházejí dneska ve Vatikánu v takzvaném Armínu. Jsou to zakázané informace starého světa, starověku především. A z nich oni čerpají informace, jak o medicíně, o různých těchto elixírech, uvozovkách elixírech mládí a tak dále a tak dále. To znamená, že když potom začnete někde nacházet někde nějaká taková, já nevím, nebo některé informace o tom, že někde se pohřbívají nějaké rakve, které jsou svojí délkou poměrně krátké nebo nepříliš dlouhé v takových velkých množstvích, tak zkrátka najednou začnete chápat ty souvislosti. Proto i ta snaha o to očkování, proočkování, to znamená všechny proočkovat v rámci nějakého viru. Je všechno snahou vlastně o řízení celého lidstva na páté prioritě. Já vám garantuju, že tyto elity v uvozovkách se samozřejmě nikdy očkovat nenechají, protože to, co se dostane s tím očkováním do těl lidí, samozřejmě je určená ke kontrole těchto lidí. To znamená, to nemá nic pozitivního pro lidské tělo, především, když to vzniká tedy v laboratořích zahraničních na západě, obecně v rukách nadnárodních řetězců, především bankovních. Znamená, především v téhle chvíli nebo v tomhle okamžiku já bych řekl, že lidé na alternativě asi něco tuší, asi něco cítí, že něco není v pořádku. To je vidět třeba, já nevím, z diskuzí, z různých komentářů na různých diskuzních fórech, i v komentářích pod články a tak dále, ale ti lidé to třeba nedokážou určit, nedokážou to přesně definovat, v čem něco nedává smysl, nebo v čem jako je zakopaný pes, nebo co jakoby takzvaně nehraje. No, nehraje zkrátka iterace, ve které žijeme. Mnoho souvislostí uniká, protože žijeme ve falešné realitě, která není pravou realitou, skutečnou realitou tohoto světa. Mnoho informací nám zůstává zatajeno. Nejsme informováni o důležitých souvislostech, o důležitých skutečnostech. Neznáme, nikdy jsme neviděli skutečné vládce této planety. Nemáme informace a neznáme a netušíme, jak je možné, že někteří vyvolení mají schopnost prolomení horizontu události, časoprostorového horizontu události. A jenom někdy, když se to nedá utajit při některých procesech řízení, jako je třeba válka na šesté prioritě, tak dochází k odhalení některých souvislostí. To byla například chvíle nebo okamžik, kdy lidstvo se dozvědělo, že existuje něco, jako je atomová síla. Pokud by nevypukla druhá světová válka, veškerá jaderná energie by zůstala utajená stejně jako další informace, které jsou součástí tzv. Kompendia v rámci onoho, řekněme, pouzdra informací zanechaných po Nefelem. To znamená, jaderné zbraně byly odhaleny kvůli tomu, že hrozily změny systému světového řízení a bylo nezbytné odhalit tajemství jaderné energie, jaderné síly. Proto samozřejmě Židé, že Oppenheimer, Edward Teller, Ulam a další zkrátka připravili atomové a později termonukleární vodíkové zbraně. Ale pokud by nedošlo, řekněme, k druhé světové válce a pokud by nevypukla studená válka, tyhle ty systémy by nikdy nebyly odhaleny. Byly by vyvinuty tajně, nebylo by o nich informováno, nebyly by poskytnuty veřejnosti a nebyla by zavdána ani příčina k jejich popularizaci a ani k vyvolání procesů proti těmto technologiím.
proto antigravitace, prolamování horizontu události, nahlížení do časoprostoru za horizontem události, to znamená objevy, které za nějakých okolností krizových můžou být odhaleny, ale jenom zcela výjimečně, když takzvaně není zbytí. Proto oni odhalili, řekněme, jaderné technologie, bylo to nevyhnutelné, ohrožovalo to vlastně světový řád, že by Hitler zvítězil, že by Japonsko zvítězilo, to znamená, bylo to nesmělo být připuštěno a proto byly tyto procesy nastartovány. Proto i byla ta technologie tak rychle vyvinuta, bez nějakých komplikací. Zkrátka byla jenom vytažena informace z onoho kompendia, byla přenesena na papír v rámci projektu Manhattan, Enrico Fermi, od něho vlastně byly přeneseny informace k Oppenheimerovi, který je rozpracoval pro vojenské použití a horizont vlastně realizace byl jenom pár let, kdy bylo vypracováno vlastně řešení. Tohle to oni umí a umí to i s mnoha dalšími technologiemi. S těmi technologiemi, o kterých se hovoří právě třeba v pořadu nebo v tom filmu jako Majestic a dalšími. Nicméně nebyl zatím čas a nebyl důvod pro tyto elity odhalovat tyto procesy, odhalovat tyto technologie, to z toho důvodu, že není proto vůbec jakýkoliv důvod. Jestliže takový důvod nastane, dojde samozřejmě k jeho odhalení. Jenže spolu s tím dojde k odhalení autorů, dojde k odhalení těch, kteří disponují tou technologií a samozřejmě to bude znamenat nějaké společenské změny. Světové změny, zásadní změny. No ale to by bylo na jinou diskuzi, protože zabíháme opravdu někam úplně jinam. Máme 20:45, takže tady to téma ukončíme a vrátíme se k dalšímu tématu, Vítku. Takže do čeho se pustíme? Ano, pustíme se ještě do posledního tématu. Ještě stihneme 1/4 hodiny docela dost, abychom to tedy stihli. To bylo taková, jako řekněme, nadstavba. Ono to je velmi důležité se občas odpoutat od toho standardního výčtu událostí, které proběhly ten daný týden a trošku se posunout o nějakou tu rovinu výše a vysvětlit si ty věci z jiného úhle. Ale pojďme na další událost. Mike Pompeo vyslal minulý pátek výhrušku všem státům, aby se nepokoušeli útočit na zdravotnické infrastruktury amerických spojenců, jako je právě Česká republika. Americké ministerstvo zahraničí vydalo tiskové prohlášení zmiňující hackerské útoky na české nemocnice a americkou spolupráci s NÚKIB v Brně. Nejdříve ruský velvyslanec ve Spojených státech řeší pomník maršála Koněva v Praze, a teď americký ministr zahraničí řeší české nemocnice a jejich ochranu. Válka o Prahu je v plném proudu a můžeme se dočkat další zpravodajské hry proti Rusku. Po Novičoku a Skripalovi ze Salisbury to můžou být ruští hekři útočící v odvetě za odstranění sochy maršála Koněva na české nemocnice. A přesně to se také stalo o pár dní později, protože české tajné služby v pondělí spustily ve spolupráci s americkými partnery novou zpravodajskou hru proti Rusku. V pondělí totiž vypustili Lidové noviny článek o tom, nebo takto, vypustili článek, který s odkazem na zdroje z bezpečnostních kruhů obvinuje Ruskou federaci, že stojí za kybernetickými útoky na české nemocnice. Ruská ambasáda v Praze to označuje za špinavou pomluvu a snahu prohloubit krizi ve vztazích mezi oběma zeměmi. Pupeční agenda BIS a CIA v přímém přenosu. V pátek Mike Pompeo varuje státy před útoky na na české nemocnice, v České republice tedy, a v pondělí Babišovy noviny odpalují obvinění, že za útoky na české nemocnice stojí Rusko. Proč nejsou Česko a Spojené státy, a tou otázkou bychom mohli začít, signatáři úmluvy OSN o boji proti počítačové kriminalitě? Možná bychom právě touto otázkou mohli začít, protože to nám dává vodítko pro v podstatě mnohé další odpovědi. No samozřejmě, protože zahraniční politika České republiky je momentálně v této chvíli plně pod kontrolou americké státní moci. A to si musíme samozřejmě rozebrat. Protože určitě jste zaregistrovali, že kdykoliv vlastně nějaká protiruská akce, vždycky u toho je česká zahraniční politika.
Je to většinou posunováno přes 8 ministerstva zahraničí, přes pana Petříčka, který vlastně tady tu osu jakoby nějakým způsobem zastřešuje, ale nesmíte zapomínat ani na šéfa BIS, pana Michala Koudelku, který minulý rok při návštěvě Andreje Babiše v březnu ve Spojených státech, tak paralelně Michal Koudelka navštívil centrálu CIA v Langley ve Virginii, kde obdržel zlatou medaili za collaboration, great collaboration, za skvělou spolupráci s americkou tajnou službou CIA. A potom je ta fotografie, máte v tom článku, jak se tam vlastně chlubí s tou zlatou medaili. Tuhle tu medaili v minulosti dostal bývalý iránský šáh, který byl svržen v roce 79, potom utekl do Spojených států s letadlem plným narvaným zlata z Iránu a několik dalších expertů dostalo zlatou medaili CIA, ale ta medaile, dámy a pánové, je znamením, vypáleným cejchem. Ty jsi náš. Máš v nás takovou důvěru, že ty jsi náš. My tě vlastníme. No a to znamená, že veškerou zahraniční politiku vlastní americké ministerstvo, nebo veškerou českou zahraniční politiku vlastní americké ministerstvo zahraničí a potažmo americká zpravodajská služba CIA. Potom se nemůžete divit, že v jeden den minulou sobotu Mike Pompeo vyšle signál, kde ještě nejmenovitě vyšle hrozbu státům, které se podílejí na útocích proti českým nemocnicím. A o dva dny později, v pondělí, Lidovky vyjedou obvinění nebo informaci o tom, že mají informace z českých bezpečnostních kruhů, rozuměji z okruhu BIS a z okruhu držitele zlaté medaile od Jeanne Hepsel ze CIA, že Rusko s největší pravděpodobností stojí za oněmi hackerskými, řekněme, kybernetickými útoky na české nemocnice. To znamená, je to na objednávku. Když někdo dostane zlatou medaili od šéfky CIA, tak je jasné, že musí sakra poslouchat. Musí se účastnit všeho, co americké velení nařídí. To znamená, je to jasné, musí se zúčastnit celá zahraniční politika česká, další kanonády a další zpravodajské hry proti Ruské federaci. A to je znovu jako, nevím, jak by se to dalo nazvat, ale když po roce 89 se Československo zbavilo komandatury KGB, to znamená, byla taková představa, že konečně se tedy Československo stalo nezávislým svobodným státem, tak už v tom okamžiku, když KGB vyklidila tehdy, to bylo koncem listopadu, začátkem prosince, kanceláře v Praze svého zastoupení, to bylo detašované pracoviště KGB na Starém Městě, a tak oni zkrátka se vystěhovali a v jednom okamžiku, kdy jeden odchází, druhý přichází. Nastěhovala se CIA. Už se ani nemuseli skrývat. Rovnou si udělali divizi na velvyslanectví. Mají oddělení přímo z zpravodajské služby. Normálně, tak jako klasicky, už se to ani se to nemusí jako nějakým způsobem jako tajit, protože jsou jiné. Je jiná doba, jsou jiné souvislosti a oni už to ani netají, tak oni mají asi nějakých 200 v České republice, 200 spolupracovníků, informace, že mají CIA v České republice na různých místech. No a teď jako
jestli taková země má svoji suverénní politiku, no samozřejmě, že nemá ani co by se za néhet vešlo. To znamená ve chvíli, kdy lidé mají konceptuální slepotu, tak nechápou, že jediný způsob, jak se Česká republika může zachránit před válkou s Ruskou federací, před vehnáním Evropy do války s Ruskou federací pod velením amerických neokonů, tak je vyvažování a blokace, blokování americké rozpínavosti, americké moci v Evropě. A to v dnešní době nedělá Rusko. Pozor, pozor, pozor. Rusko je izolováno. To jistě víte, velmi důkladně izolováno od Evropy. Blokaci v Evropě může provádět proti Spojeným státům jenom Čína. Jenom Čína svojí silou může blokovat vliv Spojených států na Evropu. To je ta komplikace. Mnoho lidí s konceptuální slepotou nechápe úlohu Číny v Evropě. Já to zjišťuju z těch reakcí, já ani nevstupuji do diskuzí, já to nemám čas na Aeronetu pod články, ale občas si to přečtu a je mi smutno z toho, jaká je obrovská konceptuální slepota mezi lidmi. To není o tom, že bychom milovali Čínu, proboha. Ale ta Čína je jedinou blokací amerických procesů řízení, které vedou nevyhnutelně k jaderné válce s Ruskou federací na území Evropy použitím taktických a operačně taktických termonukleárních raket s omezením použití na Evropu. Ano, doktrina Steel-Rose, americká doktrina, která v onom konceptu 2P, to znamená 2P, to znamená varianta 2P, uvádí přímo, že se předpokládá, že pokud vypukne do roku 2050 ozbrojený konflikt mezi NATO a Ruskou federací, odehraje se z 83% nebo z 83% pravděpodobností na izolovaném prostoru Evropské unie a Evropy. Spojené státy nebudou toho účastny. Nebo území toho nebude účastno. Chápete? To znamená, oni považují prostor Evropy za zbytné termonukleární hřiště pro použití malými raketami, to znamená s malým doletem, krátký a střední dolet. Proto chtějí nasunout i na prdy do České republiky výhledově i letiště Mošnově hledáčku americké armády pro přesun tady z Německa, však se o tom hovoří už kolik dlouho, 10-20 let, že se Američané odsunou od soutěž, že půjdou na východ a se to tak pořád jako nějak řeší a neřeší a pořád dokola, ale nelze jenom tak jednoduše něco přesunout, ale už se typujou místa. Proboha, ve chvíli, kdy Saša Vondra, Alexander Vondra na volebním sjezdu ODS na plnou hubu to třískne médiím do ksichtu a řekne: nebojme se, když Poláci můžou mít svůj Ford Trump, proč my bychom my v České republice nemohli mít na letišti v Mošnově, v Ostravě, Trump Air Force Base a ještě navíc strategickou leteckou základnu. To znamená, strategické letecké základny jsou ty, které umožňují přistávání letadel a prostředků s jadernými zbraněmi. Proto mají název strategické. To znamená, Saša Vondra chce dělat v Mošnově strategické letiště, kde budou moci přistávat americká letadla s jadernými zbraněmi. To znamená strategický bod, strategické letiště. Takže když on o tom mluví už nahlas, přímo na volebním sjezdu, no pro boha, tak to už se musí snad někdo probudit, ne, v České republice. Nebo pořád je to ten knedlík a tupý úsměv občana. To přece není možný. Oni vás chtějí dostat do první frontové linie, do války s Ruskou federací. Mají to ve své doktríně. Rusové, GRU o tom píše. To znamená, oni to vědí, že to tak má být. To chtějí udělat. Se všemi těmi východními partnery. Proto chtějí vytvořit Trojmoří, nárazníkové pásmo, kde budou rozmístěna americká vojska. Ale pod, řekněme, vlaječkami, že jo, budou rozmístěna, ale
té hlavní frontové linii, to nebudou američtí vojáci. To budou vojáci z České republiky, z Polska, no to budou v první linii, tam budou úplně první, z Bulharska, z Maďarska, z Rumunska. No a to bude ta hlavní úderná linie. To znamená vehnat do války. No oni nejezdí do toho Pobaltí kvůli tomu, aby tam nacvičovali s mažoretama nějaká představení. Oni tam jezdí trénovat útok a vpád a vtrhnutí do Ruské federace. Kvůli tomu tam jezdí ti vojáci. No, jako, já vím, že tohleto může někomu připadat, že to je pořád jako v teoretické rovině, ale to je realita. Ti vojáci to mají ve svých doktrínách uvedené. Mají to napsané. To znamená, oni výhledově počítají s tím, co bude za 10, za 15, za 20 let. Proto Rusko je momentálně eliminováno z dosahu procesu řízení. Chcete důkaz? No tak se podívejte na maršála Koněva, který leží na zádech a byl odvezen pryč z podstavce. Kdyby Rusko mělo svoji moc, nikdy se to nestane. To je signál oslabování ruské moci velmi výrazné, de facto eliminace ruské moci v Evropě. Eliminace. Nebezpečný stav. Ruský medvěd se probouzel příliš dlouho. Já se obávám, že už je pozdě. To znamená, nemůžete očekávat, že americké militaristické procesy bude blokovat Rusko v Evropě. Na to nemá sílu. Nemá sílu zablokovat ani odstranění vlastního maršála z Prahy. Z Prahy, kterou Sověti osvobodili. Ani na to nemají sílu. Takže kdo může blokovat procesy Ameriky v Evropě? Pouze Čína. Takže já opravdu očekávám, že lidé začnou chápat konceptuální procesy. Že proč je Čína důležitá? Proč Čína musí mít svůj pozor, ne dominantní pozici v Evropě, pozor, to by bylo překlopení do nežádoucí roviny. To znamená import čínských hegemonistických procesů řízení. Pozor, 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 aby jsme si rozuměli. Ale ten silný vliv Číny je důležitý jako moderační prvek v jaderném reaktoru uvnitř. To znamená na omezování oné štěpné reakce, oné reakce amerického elementu v Evropě. Moderační prvek, který to bude brzdit. Takže proto je Čína důležitá, její procesy v Evropě. Z tohoto důvodu tedy všechno vlastně tohleto, co probíhá okolo, řekněme, všech těch zpravodajských her proti Rusku, vyvolávání zpravodajských her, je de facto kvůli tomu, že veškerá zahraniční politika České republiky je přímo v dikci a pod kontrolou amerického ministerstva zahraničí a potažmo tajné služby CIA. Z tohoto důvodu. Proto si nedělejte vůbec žádné iluze. Se obávám, že Koněv je pouze první v řadě, další pomníky budou jenom následovat. Bohužel Ruská federace to nechala zajít příliš daleko. Je to kvůli tomu, že ani Vladimír Putin nemá dovoleno, aby dělal některé kroky, které mu nejsou dovoleny. Lev Leviev mu to zakazuje, samozřejmě oligarchové nedovolí Vladimíru Putinovi vyvolat procesy, které by ohrozily zájmy jejich oligarchistických struktur v napojení na Evropu a na Spojené státy. Jistě víte, že teď momentálně došlo ke zhroucení cen ropy, především té americké, kvůli obrovskému nadbytku surplus, že se prodávala dokonce za negativní cenu, znamená distributoři, respektive výrobci ropy, platili odběratelům za to, že si tu ropu berou. Jo? To je ten negativní pricing. Teď se to prý nějak trošku málo stabilizovalo, ale to je de facto jenom ukázka toho, jakým způsobem už Američané nekontrolují už ani ceny ropy. Nekontrolují už dokonce ani saudsko-arabské procesy. Saudská Arábie vyslala asi 11 tankerů, které teď míří ke Spojeným státům. A Američané je nechtějí přejmout, protože nemají tu ropu kam uskladnit. Zrovna jsem četl. To znamená, nekontrolují Američané už vůbec nic. A je to všechno zásluha Donalda Trumpa.
To znamená, globální demise Spojených států je zásluhou Donalda Trumpa. Jeho úkolem je samozřejmě eliminace globálního významu Spojených států. On to dělá bravur. To je ten pohled QAnon. Ano, my jsme si rozuměli. To je ten takový ten pohled, on dělá antiglobalistické procesy. To znamená pohledy kulíšků podporovatelů Donalda Trumpa, jo? Kulíšci. Ale to je pouze 50% pohled na Donalda Trumpa. Ten 100% pohled je, že on je garantem budování Velkého Izraele. To je jeho hlavní funkce, protože byl zvolen v roce 2016 do funkce ve Spojených státech. Protože jeho úkolem bylo uznat připojení Golan, legalizovat Izraeli připojení Golan, to znamená zahájit výstavbu Velkého Izraele. To je ten hlavní důvod. To, co všechno se nabaluje k tomu, to je pouze jakoby benefit plus k tomu. Benefit, něco, co je bokem. To znamená, víte, že proti Izraeli útočí Dům Sion, to znamená, globalčiky jdou proti Izraeli. To jste si všimli. No a proto Donald Trump ochraňuje Izrael. A zase proti komu ochraňuje Izrael? No zase proti globalistům. To znamená, Donald Trump likviduje globalizaci Spojených států, globální struktury v USA, likviduje je, a ještě plus k tomu jako bokovku ochraňuje Izrael proti globalčikům, rovná se proti domu Sio, jako bokovku. Ale ten hlavní účel, proč on byl zvolen, je právě kvůli tomu, aby pomohl zahájit budování Velkého Izraele. Proto on, co udělal, je americký prezident Donald Trump uznal Jeruzalém za hlavní město Izraele židovského národa. Hned poté uznal Golany jako integrální součást Izraele, tím pádem zahájil budování Velkého Izraele. To je ten hlavní jeho úkol. A když přejdeme do Moskvy a podíváme se na Donalda Trumpa, teda na Vladimira Putina, tak ten pro změnu nedovolí, aby ruské jednotky a ruská protiletadlová špičková obrana v Sýrii sestřelovala izraelské stíhačky, které dnem i nocí útočí na syrské základny ruského spojence, to znamená na syrskou armádu Bašára Asada. Ruská protiletadlová obrana má zakázáno střílet a sestřelovat útočící izraelské stíhačky nad Sýrií. A dámy a pánové, tím je dané rozložení světové moci. Předáci a vůdci dvou největších jaderných velmocí dělají co? V první řadě ochraňují Izrael a pomáhají budovat Velký Izrael. A to je ta červená pilule toho Matrixu. To je ten nepěkný, škaredej, temnej, ale skutečný svět. No, dámy a pánové, končíme. Máme 21.07, dáme si přestávku 10 minut. Já se musím občerstvit, osvěžit. 21.17 bychom se vrátili, Vítku, a pustíme se do telefonických dotazů. Myslím, že takhle by to šlo udělat. Ano, 3 písničky a potom otázky vás, posluchačů Svobodného vysílače CS. Protože k hovorům u Klábosnice, nebo chcete-li pořadu Co týden vzal, patří neodmyslitelně vaše otázky na pana VK. Připomínám telefon do studia 721 557 022. A v tuto chvíli už telefon zvoní, ale já se jen zeptám, jestli je vše v pořádku, jestli Vítek i pan VK jsou opět u Skypeu a můžeme si povídat. Ano, jsme tady všichni. Ano, jsme tady všechno v pořádku, psychicky i fyzicky my jsme také v pořádku. Ano, všechno je v pořádku. Máme tedy prvního volajícího a s ním samozřejmě první otázku. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer, tady posluchač Roman. Já teda chci potvrdit, že stal jsem se ve dvou okresních nemocnicích a mají tam pacientů nula, ale nula, takže tam není ani
ani za chřipku, ani s ničím. A nebudu říkat, který moc z těch je to jedno, co do lidí zeptat. A teďka druhá otázka. Posledně pan VK říkám, že ruská kontrarozvědka se o tý revanšisty z Prahy postará. A teďka jich to říká, takže oni tak akorát ti Rusáci můžou hrát kuličky za Pakistán na našem dvorku, tak jsem to pochopil. Děkuju, čekám na odpověď. Nashledanou. Děkujeme, naslyšenou. No, děkuji za dotaz. No ano, ano, ale pozor. Tady třeba rozlišovat to, že ruská rozvědka se začala zajímat a prokuratura ruská, mimochodem, o Ondřeje Koláře, starostu Prahy 6 a o další osoby, to už je hašení onoho zuřícího požáru, toho obrovského kostela, který hoří, už je kompletně v plamenech a ruský medvěd zjistil, že je třeba konečně popadnout kýbl s vodou a začít hasit. To takhle lze přirovnat to rozhodnutí prokuratury začít řešit Ondřeje Koláře, že jí ruská rozvědka tohleto, že se o něj zajímá a z toho důvodu české tajné služby poskytly ochranu tedy údajně Ondřeji Kolářovi a tak dále a tak dále. To znamená, to už je řešení něčeho, co už hoří. No ale když vám hoří kostel nebo vaše zájmy, tak to není projevem vaší síly, vaší moci. To už je signál vaší, no, toho opačného, vaší bezmoci. Jo? Protože je naprosto jasné, co se stane, když by se jim podařilo Ondřeje Koláře dostat do Ruska. To znamená, šlo by to na ruku americkým neokonům, to znamená, oni by udělali z Ondřeje Koláře druhého Borise Němcova, mučedníka. A dost možná, a není to ani vyloučeno, ale opravdu jako nechci, já nikomu nechci přát nic špatného, to chraň pámu, ale opravdu být na místě Ondřeje Koláře, já bych skutečně se zamyslel nad tou eventualitou, samozřejmě strašně děsivou. Jestli by Ondřej Kolář nebyl užitečnější Američanům jako mrtvý, než jako živý. A já to hned vysvětlím. Víte, co se stalo Sergeji Skripalovi? V žádném případě ho neotrávili ruští agenti, to vám garantuju. Na to jsou různé indicie a to nebudeme teď tady rozebírat. Ale jestliže britská tajná služba byla naprosto schopná otrávit Sergeje Skripala, aby to následně mohla hodit na Rusy, a následně, aby mohla freneticky hysterická Theresa May začít obvinovat Rusko a uvolovat další sankce. Kde je psáno, že to samé neudělají američtí bratři s Ondřejem Kolářem? Představte si, čistě teoreticky, že opravdu by se stala ta strašná věc, že prostě někdo by zaútočil na Ondřeje Koláře. A ono by se to, nedej bože, povedlo. Jo? Samozřejmě okamžitě média, palcové titulky, Rusové provedli atentát na starostu Prahy 6 i přes lékařskou péči starosta zemřel a tak dále a tak dále, to znamená státní terorismus, Rusko provedlo a tak dále a tak dále. A přitom by to vůbec nebyla pravda. Pouze by to bylo naroubováno na Rusy. Že to oni udělali. V skutečnosti by to udělali operátoři CIA. Já opravdu nevím, jestli Ondřej Kolář si uvědomuje, že když začal hrát hru amerických neokonů, oni nejsou spojenci. Já zdůrazňuju, že Ondřej Kolář by si měl uvědomit, že Američané nemají partnery ani přátelé, nemají ani spojence, mají pouze loutky, které používají jako šachové figurky a víte, co se stává s šachovými figurkama a šachovnici po několika tazích. Ty figurky padají, končí, padnou, jsou vyřazeny. Takže
to jako opravdu, co se týče Rusů, Rusové opravdu přišli a oni ani ne vlastní vinou samozřejmě, ale přišli o kontrolu procesu v Evropě po roce 89. Tohle to nemá prosím ani společného teď s Vladimirem Putinem, ani s takzvanou ukrajinskou krizí na přelomu 2013-2014 na Ukrajině s Majdanem. Vůbec ne, vůbec ne. Tohle to je problém pádu a demise Sovětského svazu. Rusko samozřejmě pod Vladimirem Putinem stále jako teď roste, ale nemá tu moc, aby dokázalo vzdorovat protiruským procesům v Evropě. Nemá ani na to, aby zabránilo odstranění pomníku osvoboditele v Praze. To znamená, jediné, na co má moc, tak zahájit nějaké vyšetřování. To znamená, obrazně řečeno, jediné, na co má moc, je vzít ten kýbl a začít hasit a pokusit se uhasit ten požár toho kostela. To je jediné, co se může pokusit Rusko. Samozřejmě, že to není znak vítězství, to je už hašení onoho příznačně jakoby přirovnatelného požáru v těch mezinárodních vztazích, do kterého se dostaly vztahy mezi Českou republikou a Ruskou federací. To je stav požáru. Takhle to lze přirovnat. A nezdá se, že by byly nějaké ochoty a síly z české strany přiložit ruku k dílu a začít taky hasit. Ne, ne, ne. Z české strany je to právě naopak. Tam ještě více se přilývá olej do ohně, různé výroky nešťastné nebo dokonce úmyslné, přikládání polínek a tak dále a tak dále. To znamená, jestliže hoří onen společný dům mezinárodních vztahů a jenom jeden chce hasit, tak se obávám, že to nebude mít příliš velký účinek. Bohužel samozřejmě. Což samozřejmě neabstrahuje od toho, že Rusko má samozřejmě nárok na to stíhat tyhle ty lidi, kteří odstraňují pomníky a památníky válečných hrdinů. To samozřejmě, ale bohužel je to jenom důsledek, jo? Je to důsledek toho stavu, že Rusko zkrátka už nemá tu diplomatickou sílu, to postavení řešit procesy na jiných prioritách, na vyšších a nepoužívat vlastně takové ty mocenské priority, jako jsou prokurátoři a tajné služby, což jsou všechno procesy, které už jsou, a to si přiznajme, to už jsou procesy na šesté prioritě. Nejenom vojenské, ale mocensko-vojenské, nebo řekněme exekutivně mocenské, to znamená v okruhu té šesté priority. Rusům teď momentálně nic jiného ani nezbývá. Takže takhle bych na to odpověděl a pustíme se do dalšího posluchače volajícího do jeho otázky, do jeho dotazu. Ano, příjemný večer. Ptejte se, jste ve vysílání. Dobrý den, počujeme se? Ano. Ja som sa chcel opýtať na Margo, možno nie takýchto vecí, no ale je to také, že vlastne, čo si pán VK myslí o spojení Slovenska a Česka, keďže Slovensko je vlastne malý štát a samo nedokáže zabezpečiť všetky funkcie plnohodnotného štátu, čo v praxi znamená, že sa musí spoliehať na väčší celok, aby jednak zabezpečilo stabilné vnútorné prostredie a jednak suverenitu. Preto hovoríme, že sa treba dohodnúť s Čechmi na spojení, tak aby pražské klany boli uzemnené. Čo si pán VK o tom myslí? Ďakujem, Dušan. Ďakujeme, naslyšeno. No, děkuju za dotaz. No, tohle to je samozřejmě vždycky problémem elit, protože rozdělení v roce 1993 nebo z toho 1. ledna, jsme to jako řekli přesně, 1. ledna 93, tak to rozdělení bylo zkrátka krokem elit, tehdejších elit, jak tedy v České republice, tak i na Slovensku. Všechno to bylo vlastně moderované okolo Václava Klause a okolo pana Mečiara, Vladimíra Mečiara na Slovensku. A jak na Slovensku, tak i do značné míry v Česku to byla nějaká snaha de facto
onoho řešení a do značné míry globalistického řešení rozděluji a panuji. Československo, federativní stát, to znamená federativně ukotvený, kde když je to jeden celek, tak se musíte nějak jako dohodnout na společné vládě, nad společným územím, i když federálně je to rozdělené. To znamená, není to úplně jako pro tady ty elity úplně ideální, ale když se to úplně rozsekne a oddělí a rozdělí, tak to mění situaci. Je to rozdělené a je to podle principu rozděluj a panuj. To znamená, od té chvíle, jak ti, kteří byli na Slovensku, tak ti v České republice si mohli vládnout úplně sami, včetně zahraniční politiky, včetně rozpočtu a tak dále, mohli si privatizovat to, co bylo na území onoho rozděleného státu. To bylo velice důležité. Prosím vás, koncept rozdělení federace měl přímou souvislost s velkou privatizací. Přímou souvislost. Protože v té době měla být spuštěna, no vlastně už vlastně probíhala a byla spuštěna velká privatizace a v té poslední vlně a v těch, řekněme, těch následujících vlnách byly podniky, které byly z toho vyčleněny a byly jakoby privatizovány až jako ex post a tak dále, ale v tom roce 92 tohle to ještě všechno jakoby bylo teprve chystáno a probíhalo to a bylo jasné, že když se to rozsekne v tom lednu 93, tak bude možné si privatizovat, řekne se, my si to zprivatizujeme sami, řeknou tady v České republice a na Slovensku si řeknou a my si to teď můžeme zprivatizovat zase tady na Slovensku. To znamená, to rozdělení do značné míry mělo souvislost s velkou privatizací. Velkou souvislost. Nebylo to o tom jenom o tom, že by Slováci říkali, my chceme vlastní štát, nebo že Češi by říkali, tak když oni chtějí, tak my taky chceme a tak dále se oddělit. To nebyla ta hlavní motivace. To bylo třeba mediálně, to bylo takto motivované, nebo deklarované mediálně v televizích, rádiích a v novinách, ale skutečnost byla zase jiná. Ta červená pilule, kdybyste si ji vzali tehdy, tu červenou piluli v tom Matrixu, tak byste zase viděli jiný obraz. Viděli byste dva mocné pány, kteří sedí v židovské vile Tugendhat v Brně a tam si rozdělují v podstatě, co budeme mít vy, nebo co budeme mít my a co budete mít vy. To znamená, my si budeme privatizovat tady ty podniky a tady ty závody a vy budete mít tady ty podniky a tady ty závody. To byl ten hlavní důvod rozdělení federace. Proto já říkám, že pokud bude někdy vyslaný impuls pro znovu spojení obou republik, tak to bude ve chvíli, kdy obě republiky budou na tom ekonomicky a finančně cuknout. V okamžiku, kdy finančně to bude tak špatné, že jediným řešením bude sjednocení, v tom okamžiku, v té chvíli, teprve přijde politická vůle ke sjednocení. Dokud obě republiky nejsou ekonomicky cukrunt, nenajde se politická vůle pro sjednocení. To je moje prognóza. Můžete jí věřit, můžete mít jiný názor, ale zkrátka federace byla rozlomená kvůli privatizacím majetku v obou republikách, a její znovu spojení bude zase znovu ekonomicky zdůvodněno. Znamená znovu založeno na ekonomickém důvodu nějaké obrovské krize, kterou nedokáže pokrýt ani Evropská unie teprve tehdy. Protože stejně vzniklo i Československo v roce 1918. Tehdy také vzniklo, jistě víte, jaký byl původ vzniku 1918 Československo, že bylo to z důvodu, že Slováci věděli, že po první světové válce nedokážou obhájit před Maďarskem, před Hortyjovským Maďarskem svoje územní požadavky. Proto nebylo zbytí, nebylo vyhnutí, museli se spojit s
z Čechy a z Moravany, Slezany, museli se spojit a vytvořit společný stát. Takže pokud nepřijde nějaká takováhle krize, nedá se očekávat, že by došlo ke spojení obou republik do nového celku, ale jak říkám, znovu, možnost takových krizí bude stále a stále více. V blízké době, v budoucnosti, budou mohutné krize, blíží se obrovská světová hospodářská krize po rozvinutí tohoto plánu, tohoto projektu COVID-19. To znamená, jakmile bude takzvaně rozvinut tento plán, tento proces v následujících letech, tak některé země dojdou v podstatě ve svých ekonomických situacích do stavu, kdy si uvědomí, že potřebují se s někým spojit, aby dokázali přežít. Takže takhle bych na to zodpověděl, no a pustíme se do dalšího dotazu. Dobrý večer, tady Lenka. Pane VK, nevím, jestli mě slyšíte. Ano, teď už je to v pořádku. Pojď, zdravím vás, Lenko. Hezký večer. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem to neslyšela od začátku, takže nevím, jestli jste třeba tohleto nerozebírali. Já jsem jenom slyšela kousíček, jak pan VK mluví o tom vlastně, že to je kamufláž s tím virem. Jako mě je to jasný od samého začátku, že s tím chtějí něco zakryt a že to přihánějí. Nicméně, jako podle mě, já jsem si myslela, že nějaký vir existuje, ale podle toho, co říkal pan VK, tak mě to jako ta chvilka přišla, to jsem slyšela, že jako žádný vir snad ani není. A pokud by nebyl, tak jsem se pana VK chtěla zeptat, jako jak by si vysvětloval to, že třeba doktorka Peková mluví o tom viru, že je umělej, že to je konkrétní vir, popsala ho, nebo že přeci ty doktoři, přeci, který se testují pacienty, nejsou všichni tak dementní, aby nepoznali, jako co testují a že skutečně teda jako ty testy ukážou přítomnost nějakého cizího viru neznámého. Nebo v Itálii, třeba v nějakých těch vesničkách nebo městečkách v severní Itálii, třeba když srovnali úmrtnost loni a letos, tak tam třeba rostla o 400%, jo. Takže stejně by tam musela být nějaká teda příšerná chřipka. Nebo, takže jsem se chtěla na to zeptat, jestli teda vůbec žádnej vir není, anebo jestli nějaký je a jestli je opravdu nebezpečný, anebo jestli je to rýmička. Tak děkuju, jdu poslouchat. No samozřejmě, ten virus samozřejmě existuje, ale znovu je třeba říct, že je tady záhada, o kterou se nikdo nezajímá, ani na alternativě, nikdo o ní nepíše, nikdo o ní nemluví. Asi to zase znovu zahajuje jenom Aeronet, nikdo jiný. Průkopník. Co se stalo s chřipkou? Co se stalo s chřipkou v Evropě? Ona vzala batůžek na záda a ta chřipka odešla, přestala existovat a vyklidila cestu koronaviru. Opravdu tomu někdo chce věřit? Proč najednou zmizely chřipky? Úplně zmizely. Jestliže někdo má respirační problémy, tak má koronavirus. Co to znamená? No znamená to, dámy a pánové, že co se týče koronaviru jako takového, tak chřipka dostala své jméno. Chřipka dostala své jméno a dostala svůj nový kmen, který je nakažlivější, mnohem výrazně nakažlivější, ale co se týče úmrtnosti, tak ty úmrtnosti jsou stejné jako v případě normálních chřipkových virů. To znamená, má stejnou smrtnost v jednotlivých, řekněme, úrovních věkového rozčlení. To znamená, stejně jako na chřipku umírá nejvíce lidí nad 80 let, od 70 je to méně, 60 ještě méně a pod 60 se to snižuje až vlastně k zanedbatelnosti. Tak stejně takhle to probíhá u koronaviru. A ten koronavirus, jediné, co je jiného, nebo v čem se tak zásadně liší, je, že má mnohem rychlejší množení, to znamená, mutuje mnohem rychleji než běžná chřipka. To je ten rozdíl a díky tomu má rychlejší nakažlivost v populaci než běžná chřipka. Protože chřipka
taktéž vlastně pochází z této, nebo řekněme, z celého tady toho segmentu takzvaných koronavirových onemocnění. Tak znamená, že ta příbuznost vlastně charakterová je prakticky identická, ale ten řetězec RNA, to znamená ten řídící centrum tohoto viru, je zjevně modifikováno v laboratoři. To tvrdí Soňa Peková, mikrobioložka, nebo molekulární bioložka, tvrdí to i některé studie, například onoho Luca Montaniera, držitele Nobelovy ceny, mluvili jsme o tom minulý týden, on také tvrdí, že to je umělé, to znamená, je to SARS-CoV-2, je SARS, který je vyšlechtěný v laboratoři, aby měl větší nakažlivost, než měl původní SARS v roce 2003 a aby způsoboval rychlejší nákazu a šířil se mnohem rychleji než normální chřipka. Problém je někde jinde. Ještě kromě všech těch problémů. Problém je v tom, jaké mediální pozornosti se dostává viru, který co se týče procenta zemřelých a rozčlenění zemřelých má v podstatě daleko menší smrtnost, než jsou například případy tuberkulózy, která ročně zabije na desítky tisíc lidí po celém světě a na stovky tisíc dokonce po celém světě. A tuberkulóza je mnohem nakažlivější, prudce nakažlivá. A nikdo nevyhlašuje karantény kvůli tuberkulóze, kvůli jejich propuknutí. To znamená, že znovu, jaký je spor? V čem je spor? To je důležité si vysvětlit. Jestliže koronavirus by měl skutečně fatální důsledky, jaké by měl mít, to znamená ty, které jsme viděli v prvních instancích z čínských nemocnic, dámy a pánové, to byla ta uniklá videa, tak víte, jak vypadaly čínské nemocnice. Snad není jediný z vás, kdo by neviděl ta videa z čínských nemocnic. Narvané nemocnice, lidi ležící na zemi, neměli přístelky, neměli nic tam na chodbách. Katastrofa, lidi padali na zem, na ulicích jako mouky. To znamená, tam jste to viděli, ale v Evropě prázdné nemocnice, prázdné ulice, nikde nic, jenom z televize, že jsou nějací zemřelí, to znamená, tady jsou nějací nemocní a okamžitě vlády ochotné zavírat všechny podniky, všechny biznesy, kromě těch největších. Kromě nadnárodních řetězců, kromě velkých korporací, likvidace malých podniků, prosazování digitální ekonomiky, všechno z domova, online nakupování potravin, což se nikdy nenakupovalo online, jenom se nakupovaly třeba elektronické věci, elektronika. Dnes všechno online, ponožky, toaletní papíry, konzervy, všechno online, zůstaňte doma, děkujeme, že zůstáváte doma. Izolace lidí, všechno komunikačně skrze co? Skrze internet. A co je problém? Když budou všichni doma a budou všichni potřebovat vlastně komunikaci, budou potřebovat i silnější a pevnější komunikační sítě, které vypadávají. PTSka vypadávají bezdrátové sítě, protože jsou zahlcené, congestion, že? A jaká technologie to má vyřešit? Zahlcení datových sítí v případě koronaviru, kdy jsou všichni doma, home office, work office. Jaká technologie má rozšířit propustnost bezdrátových komunikací? Technologie 5G. A k čemu dojde v této koronavirové krizi? Konceptuální otázka. Lidé budou říkat, konečně už nainstalujte 5G. Aby nám šel rychleji internet.
aby nám šla rychleji data, aby nám šly lépe videopřenosy, když naše děti se u počítačů každý den učí s paní učitelkou online přes videokonference do školy. To znamená, nainstalujte 5G sítě, aby byla větší propustnost datová. Protože kvůli tomu, že všichni jsou doma, všichni fungují přes internet, tak se nám všechno zpomaluje. Nainstalujte 5G sítě. My chceme 5G. My chceme 5G. A politici vám to rádi splní. To vám garantuji. To znamená, je to součást konceptu. Koronavirus je záminka pro nasunutí nového světového řádu. Včetně těch 5G sítí, které potom budou jako milimetroví zabijáci způsobovat obrovské nemoci, oslabování imunity. Potom jsou články, ale týká se to prosím vás jenom těch vysokých frekvenčních přenosů. V první fázi ne. V první fázi jsou používána stará frekvenční spektra starých 2G a 3G sítí. Jo, gigahertzové rozsahy od 2 do 5 a tak dále. Ale to je pouze první fáze. V další fázi v Evropě budou používány frekvence na úrovni 27 až 30 GHz. To je ta takzvaná druhá vlna. No a to už jsou milimetrové vlny. To už jsou zabijáci, kteří ovlivňují samozřejmě imunitu člověka, narušují fungování tzv. Cytokinů, to znamená autoimunitních genů v těle, v organismu. Nasazení 5G sítí bude mít opravdu velké důsledky, řekněme, na organismus lidí, ale to je mimo téma dnešního našeho pořadu. To by bylo na jinou diskuzi, na jiné povídání, a to nemáme čas. Takže takhle bych na to odpověděl, no a pustíme se do dalšího dotazu. Dobře, můžu vzít další telefon? Ano, samozřejmě. Takže další telefon, moment, až teďko jste ve vysílání, takže teď můžete super mluvit, prosím. Jenom taková rychlá vsuvka pro Svobodný vysílač, prosím vás, kdybyste mohli uvádět jména těch písniček, Shazam mi to nenachází, tak by to bylo super, to jenom pro pana Hlávku, taková rychlovka, a pro pana VK, mě by zajímalo, proč si myslí, že by to mělo jít jenom těma dvěma směry, jakože ortodoxní židé a sionismus, proč by třeba Trump nemohl, je to zámožný člověk, nemá to jenom v papírových aktivech, proč by to nemohl hnát nějakou tajnou cestou, prostě nějakou střední cestičkou, která by to vyřešila pro běžné lidi, jako pro nás. To by mě zajímalo. A ještě pro pana Vítka taková připomínka, kdyby mohl panu VK potom připomnět, mě by zajímalo ten rozdíl, jestli už mi někdo řekne, že je žid, jestli už ho mám brát automaticky, že je třeba jako nějak špatný, nebo nevyznám se v tom trošku. Jo? Moc děkuju, chlapi. Já vám ještě připomenu, ano? Co se týče těch názvů písniček, je to tam vždy v informacích o vysílání, když jede písnička, tak to máte její název, i interpreta, ano? Takže ne, že se to nevysílá. To tam je během ty písničky, jo? Pak už to se zmizí a se už tam něco jiného. Tak, prosím. Podívám se na to. Dobrá, ano. Díky, naschle. Naschle. Tak. V takzvaných metadatech. Ano, metadata, metainformace. Dobře, dobře. Já budu velice rychlej. Co se týče toho prvního dotazu, tak Trump, zkrátka, pokud pán čte některé ty naše články na Aeronetu a pokud ví z roku 2016, jakým způsobem se Donald Trump dostal k moci a jakým způsobem se potom začal chovat, když se zbavoval všech svých lidí, kteří mu pomohli dostat se do Bílého domu, Michaela Flynna, když se začal zbavovat Steve'a Bannona, který teda potom zase jako přišel a potom se odešel a tak dále, ale zkrátka začal místo nich nasunovat lidi od Goldmanu, lidi od kteří ještě nedávno pracovali pro Bloomberga, to je něco neskutečného. Lidi prostě, kteří pocházejí od, nebo mají napojení na Chabad Lubavič, tak je jasné, že on je zkrátka, a můžete se na to dívat nahoru dolů, on je pod čepce. To znamená, on složil halachu, to je tím je to dané. Tam neexistuje žádná třetí cesta. Nemůžete, pánovi bych jenom řekl jednu věc, nemůžete
budovat velký Izrael a zároveň razit třetí cestu, to je chucpach. To je chucpach. To je proti sobě. To je oxymoron. To neexistuje. To znamená, jestliže Donald Trump buduje velký Izrael, jestliže prohlásil, že Jeruzalém je hlavní město Izraele a jestliže uznal odtržené Golany jako integrální anektovanou část Izraele, tak se přihlásil k tomu, že buduje velký Izrael, ale buduje ho pod praporem a pod praporcem domu Jehova. To znamená pod praporem židů s velkým Ž. A není jiné cesty pro něho. Neexistuje. Žádná třetí cesta. Žádné třetí cestování pro tady ty lidi není ani vůbec možné, protože by ho zničili a zlikvidovali. Jeho rodinu kompletně nedovolili by mu ani vykročit z baráku. No a co se týče toho druhého dotazu, ne, to přece nikdo pro Boha neříká. To není o tom, jako že že židé, že kdo je žid, takže že je špatný. Prosím vás, tady to generalizování, to snad. Doufám, že to ani nikdo takhle jako nebere. Nebo by to nikdo tak jako nemyslel. Tady mluvíme o světovém konceptu řízení, o takzvaném sionismu. To znamená na jedné straně sionističtí, na druhé straně chasičtí, kdy usilují o takzvanou světovládu. Ale i v samotném Izraeli a konec konců ve Spojených státech máte židy, ortodoxní židy, kteří odmítají existenci státu Izrael, kteří protestují proti sionismu, kteří dělají demonstrace a kteří neuznávají procesy ukotvení Izraele jako samostatného státu. To znamená, plně se distancují od plánu na budování velkého Izraele, což je ale plán obou domů. Jak sionisté, jak dům Sion, tak dům Jahve, oba dva budují velký Izrael, ale podle vlastních konceptů. Jeden koncept je talmudický, druhý je teorický. A to je právě ten střet mezi těmito dvěma domy. Takže pokud někdo se připojí na stranu jednoho domu, neexistuje třetí cesta. Je to stejné, jako kdybyste si vybrali mlýnský kamen, jeden kamen, druhý kamen a potom byste si řekli, já půjdu střední cestou. Víte, co se stane se zrnem, které se dostane mezi dva mlýnské kameny? Hmm. To je ta třetí cesta. To je ta třetí cesta a jistě nemusím zdůrazňovat, co to znamená v procesech takzvaných nebo v konceptech takzvaných procesů řízení. Pro danou osobu, pokud by zvolila mezi těmito dvěma mohutnými mlýnskými kameny třetí cestu. Takže já bych to takhle uzavřel, byl to asi poslední dotaz. Ještě ten jeden telefon tady čeká, jak jsi slíbil. Nebo je to možná? Můžeme vzít ještě jeden. Tak dobrá, ještě... tak jo. Takže si vysílání Adame, prosím. Dobrý večer, tady Adam. Já bych naprosto vlastně souhlasil s VK, protože teď mi zval jakoby vítr z pachet. Já jsem chtěl říct, to teda potvrzuje, když říkáte to, o tom Donaldu Trumpovi, že úplně jedno, jestli tam je teda potom Hillary, nebo Donald Trump, protože oba dva by museli pokračovat v plánu předchozích prezidentů. A tam byl Clinton, nebo Bush, nebo Obama. Takže prostě důležité je plán navázat a pokračovat dál. A to by byl potom strašný, brutální průser. Ale pro ty, co věřili Gesara, Resara a Kuliano na tohleto, jedna otázka, jestli byste si dokázal říct, co je vlastně jakoby ten syndikát. Děkuji, budu poslouchat. Díky, Adame, ahoj. Tak jo, takže VK, prosím ještě teda ten posled. A už nevolejte, jo? Tak prosím. Já velice rychle na tady to odpovím. Znovu, ano, je úplně jedno, jaký prezident se stane, nebo kdo se stane prezidentem v USA nebo v Rusku. Je to úplně jedno, protože jedno je jisté. Ať bude zvolen kdokoliv, bude budovat velký Izrael. Jediný rozdíl bude v tom, a to už se dokonce těch prezidentů ani netýká, v tom je ta krása z pohledu vyšších procesů řízení. Protože jim je jedno, jestli na konci té války bude realizován talmudický koncept nebo teorický. To znamená, v překladu, jestli
bude Jeruzalém hlavním městem světa, zdali se stane novým světovým Babylonem, to znamená podle domu Jahve, a nebo jestli bude Izrael zničen a bude realizovan holokaust 2.0 a dojde k naplnění talmudického proroctví, a to znamená globálního plánu nového světového řádu. Na tom totiž vůbec nezáleží, kdo je tím prezidentem, protože důležité je ten velký Izrael budovat. Pomoci ho vybudovat, to je to důležité. Nezáleží na tom z pohledu těchto, řekněme, můžeme říkat prezidentů svých velmocí, jestli budou tedy na jedné nebo na druhé straně, vůbec na tom nezáleží. Na čem záleží je, jestli ten daný prezident jako bokovku během budování Izraele také bude nějakým způsobem v druhé instanci ještě pomáhat i vlastnímu národu. Což je případ, myslím si, celkem průkazně pozice Vladimira Putina. Už tak si nejsem potom jistý v případě Donalda Trumpa. Vzhledem k tomu, co probíhá ve Spojených státech. To, co tam probíhá, je vytváření podhoubí pro vypuknutí občanské války. To doufám, je vám jasné. Proto znovu je třeba říct, že jim je jedno, co je v Rusku, jim je jedno, co je v Americe. Oni potřebují, aby prezidenti dvou největších jaderných velmocí, kteří disponují jadernými zbraněmi, aby chránili Izrael, aby pomohli budovat Izrael, neboť tak dáno, neboť národ Židů je národem vyvoleným, který bude vládnout nad planetou, která se rozprostírá nad nekonečnou temnotou, tak je přání Boha vyvoleného jediného na nebesích. To je citace z Talmudu. Tak. A tohleto jako bychom asi zřejmě ukončili nebo uzavřeli. Byl to poslední dotaz. Já doufám, že v našem dnešním povídání, že jsme vás moc nevytěsili, že jste si odnesli nějaké dobré informace, minimálně pozitivní nebo než ne pozitivní, tak, které otevírají nějaké obzory. Opět se uslyšíme příští týden v pátek o 19 hodin, pokud budete mít čas. Doufám, že si nás naladíte, no a já se budu do té doby těšit naslyšenou, takže loučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Pavle, a se všemi našimi čtenáři a posluchači. Přeji krásný, pěkný večer. Já se taky připojuju, VK, moc díky, Pavle, tobě taky za navázání, zdravíme i v našem éteru Helenku. Já se pokusím tento pořad pospojovat tak, abych to co nejdříve umístil na YouTube, takže doufám, že se to podaří, že Helence se nahodí net, aby mi mohla poslat tu její část, pak tu mojí část a pak tu Pavlovu část, takové vtipné a veselé. Já už jsem to, takže... Vítku, já už jsem to zařídil, že to přijde ke mně a to spojím a pošlu ti to celý, jo, aby jsi neměl tolik práce. Jo, super, tak jo, fajn, tak ráda. Fajn. Ono už to posílá mě. Nebude tam vlastně ta hodina telefonátů, protože tam došlo k tomu, že začaly výpadky u Helenky, to znamená, že já napojím spíš první část toho telefonu, ale to dořeším už potom dobře, technicky. Dobře, potom to dořeším, jasně. Fajn, dobrý. Tak jo, mějte se, mějte se všichni krásně, hezký víkend. Ahoj, ahoj, a já se loučím studia Plzeň, mějte se. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.